Rozhodně zápas vyhraný na penalty nikdy není fér, aspoň si to myslím. <laughs> Hrozně velký střelec. Dobrá analýza. Jo, mamka hodně dobrá analýza, mamka to vybrala. Ječkej. Ty bys si ty mě nebo kdokoliv mě viděl, jak já jsem vyváděl na konci zápasu, když, nepí, když tam pískl ten foul a nedal, nedal tu výhodu? Kámo, já jsem málem rozbil zeď, kterou mám nahoře urobiť iba United v nějakom zápase alebo Slovensko. Nic jiné. Fakt jo. Kámo, tak to já ranec teda i v jiných zápasech. Jakože jasně, nic nemůžeš srovnat s United. Jo, Ten taky vyhrál všechno, skurvený král, ty vole. A já si myslím, že Mourek na ten turnaj, že to fakt může být, hele, buď to bude úplný průser, a nebo bych se vůbec nedivil tomu, kdyby to fakt bylo sakra dobrý. Ale jakože hodně dobrý. Ahoj, vítám vás u nového podcastu Rozkecáno. Dneska Velko že musíme brutálně rychle, že čau Velko, ahoj. A potřebujeme probrat všechno, co dneska budeme probírat. Velko, řekni v rychlosti, o čem je dnešní podcast. Na Hero Hero se pozrieme na Messiho útok na zlatou loptu, Mourinho manažerom Portugalska, blíží se nám návrat Premier League, no a máme tam potom FIFA meč, Argentina versus Francúzsko, dáme si teda takúto našu odvetu vo FIFA, já budem rád za Argentínu, Luky za Francúzsko, a mm. máme tam i nějaké oslavy titulu majstrovství světa aj s videjkom. Takže mm. toto nás čaká na Hero Hero, plus tam vlastně vydáváme, respektive já ja vydávám, Luky začala na to série. No uh, já jsem byl s... nemocnej, vole. Jo, ty si bol nemocnej. Vydáváme samostatné videa a tiež podcasty můžete počúvať na Google Podcast a Apple Podcast a šetríte svoje dáta. Je to tak? Hodně dobrý bys mohl dělat v autu toho oznamovatele. Mohl. Mohl, ale neděláš. Nedělám. To je jejich chyba, že jo. No, každ každopádně, Velko všechno řekl, je to tak, e řekl to velmi rychle, já ho velmi chválím. Výborná práce, Velko, jen tak dál. A podcasty můžete počuvat i live, jako teda s kluci. Já. Ja. tak, kluci na Discordu nás mají i s kamerou. Ne, že vy byste nás viděli bez kamery, ale. Je to tak. Ano, tak. A zajtra vlastně streamujeme na Discordě. Dáme si nějakého fotbal manažera alebo něco. Alebo My zajtra streamujeme na Discordě? Mm, ty nie, ale já ano. A proč já ne? Já chci taky. Tak můžeš zahrát ty? Já jsem se s klukmi uh -huh. dohodl už. Sněch chtěl vynechat ty hajzle. Je to tak? Já, A tak já chcem chci mít celé. A proč nezahráme manažera spolu? Co bojuješ, že by zase prohrál? Můžeme. Tak já jsem ja si manažera koupil kvůli vám a vy se do toho tě ty vole. No, tak já ja potřebuji, aby s... mi někdo řekl, kamo, já jsem vyhrál s Vezdemem mm. ligu, tak to už ani, víš, jakože, co s váma tady? To tady budu tady čukat s váma, že s Vezdemem mm. jsem vyhrál v první sezóně ligu. To se nemáme o čem bavit. To rovnou mi můžete dát poháry a hrát si spolu o druhý místo. Dobre, můžete tak bojovat, tě vyhodit a nemusíš streamovat zajtra. <laughs> ne, Dobře, ten úvod. <laughs> jo, no, vidíš, Uh, takže, takže tak, Vilko, řekni nám uh, ještě něco. Jo a děkujem všem lidem, co jsou, co jsou na hýrou, protože Vilkovi to je jedno, že nikomu neděkuje. Špatný <laughs> politik. Takže děkujem všem a je tam něco už přes 220 lidí, co jsem naposledy koukal, takže... Jak politicky si říká... nekorektné. Co je politicky nekorektné? Něco si rozprával o politickoch, že jsem zlý politik, Co jsi vydával nedávno. Asi jo. Asi jo, to je jedno. Ne, kámo, kámo, ty seš politik i v naší skupině, která se nikam nedává. V naší, v naší, ne, v naší skupině Premier League, kde, kde, jsou kluci a všichni jsme se na tom zhodli. Úplně všichni, kdo tam jsou v té skupině, do jednoho. Všichni se zhodli, že ty tam úplně že srdíčkově, že no, no, ty to je vlastně vždy, no kdo vyhraje teďka, úplně fotbal, že jo. Už a, prý, tak to nesou... Nesou... Prostě... Hej, a počkej, hej, hej a nesoustřejte se na to, že ten rozhodčí píská jak čurák. Ale vůbec, prostě, vždy, že to moc... se, vůbec, se, na to, že, že prostě ten fotbal je super kluci, vole. Protože už vidíme, kdyby hrál Manchester s Liverpoolem, ten rozličí byl stejný zmrt a, a ty, hej, to nevadí, soustředíte se na to, že Liverpool hraje dobrý zápas. <laughs> ale <laughs> tak já jsem byl v takové pozici, že já jsem vanil mu, ale mě to bylo no. jako, že já to tak neprožívám, když to je repre a hraje Slovensko, že mě to fakt bylo jako, že mm. jedno. Mm. No dobré, takže na YouTube sa dneska pozrieme na Messiho šialenú sezónu, ktorá teda bola ani nie že završená, pretože sa stále beží, keďže to bolo v zime. Uh, vlastne Messiho šialená sezóna s tým, že už vyhral Vodka, Cup uvidíme čo ďalej. Pozrieme se na Nkunkuho, Zakariu a Pulišiča v Chelsea, United, tam máme teda Garnáča, ktorý by mohl mať teda sedmičku po Ronaldovi. Uh, sí. ježi... Řeší sí. Rieši sa aj návrat Ronalda do Realu Madrid. Uh, Barcelona, tam se pozrieme na Depaja, Ounahyho a Kessyho. Zaujímavé tri témy sú s Barcelonou. Ounahy, Kesi, Depay. celkom úderná trojica. V Bárně se rieši Neuer. A máme tam potom aj nejaké rýchle správy z Premier League. Uh, Flop Coutinho, Fanbisaka, To jsou také tie jednoodrážkové takzvané témy. Takže hmm. začínáme teda... Uh, Messiho šialenou sezónou, my jsme vlastne Uh, rozoberali finále MS v MS podcaste, čo dává zmysel, který vlastně vyšel v útorok, alebo v středu, doufám. Uh, yep. Ale v tomto podcaste se teda pozrieme na na Messiho sezónu, která je neuvěřitelná, geniálna, aktuálně Messi 27 zápasov, 19 gólov, 19 asistencí, vlastně li, uh, Liga, poháry, Liga majstrov, World Cup plus finalisima. Gol v každých 129 minů. Vlastně neuvěřitelná sezóna. Luky čakal by si něco takéto po tom, co jsme viděli od Messiho v minulé sezóně. Než by minulá sezóna nakonec byla nějaký prepadák, no, ale přece jen herně to nebylo. Vlastně mm. už teraz má Messi to isté, co mal v minulé sezóně. To je masakr. Jakože. Ne, jako nečekal. Odpověď je nečekal. Jo. Jakože, jako já jsem čekal, že se zvedne, že určitě nebude mít tak špatnou sezónu, jako předtím, ale ty píčo, jakože to, co jako předvádí, jakože i na tom mistrovství byl brutální prostě, jakože hrál, hrál prostě fakt dobře, jako. A vě většinu zápasů hrál fakt dobře, takže je, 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 to masakr, že se takhle zvedl a ty to nemůže být hezčí v ukončení kariéry, v uvozovkách, že on kariéru samozřejmě nekončí, jo, ale hrozně hezký, Ukončení, ukončení, nebo vyvršení té kariéry, to je lepší než ukončení, vy, vy, vyvršení té kariéry, nebo vyvrcholení, to je, to je prostě brutální a nic lepšího si prostě ani přát A no. mm -hmm. Ako fakt to tak... sezóna je brutálna, brutálna. Mm. tu zlatou loptu budeme preberat na hero, ale čo podle teho můžeme ještě očekávat od Messiho v rámci tejto sezóny, protože víme, že ono sice vyvrcholeně kariéry zhodneme sa, ale sezóna hmm. stále beží, samozřejmě tu League 1 možno nějakou nehrotíme a nehrotí možná ani Messi, samozřejmě asi tu trofej chce, protože to bude další do sbírky, ale stále nezabúdajme na tu Ligu mistrů. to je teraz možno trochu v tých těch majstrovství, ale stále by to bylo obrovské, kdyby to dotiahli Neymar, Messi, hmm. Mbappé do finále, alebo kdyby to vyhrali. Čiže čo, čo, můžeme pro očekávat od Messiho v pozvíšku sezóny? Protože hrá se stále oveľa, uh -huh. hrají s Bayernom. Myslí si, že Messiho ho tento trům ještě nějak nakopne, alebo uvidíme efekt, jo, že tak ty vole, jako... mám všetko, tlabem na to a do vidění. Ne, to si nemyslím, kámo. Tak on řekl, že mě docela překvapilo teda, že fur pokračuje v té repre. To mě upřímně dost překvapilo. Já jsem čekal, že skončí. Myslím, protože... že to mohlo být trošku také v emocích, protože my jsme to, my jsme měli mm. klasicky teda pokec před před a tam jsme věděli, že Kopa Amerika je až 2024. To je jakože no, to je hodně. V letě 2024. No, že bude je to ťahák až do Nevím, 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 jakože mě to, ne, ne, nevím, vlastně mi to přijde, jako docela se tomu jako divím, že já jsem fakt mega čekal, uh, že víš, že skončí úplně, úplně, úplně na vrcholu. Mm -hmm. Víš, že to bude jako takový, že prostě vyhraje to mistrovství světa a skončí. Je prostě taky ten dokonalej konec, ale samozřejmě to ne, jako není nic špatného, že dál v té repre bude jako pokračovat, jo, ale... Tam už nevyhrá na Amerika, nejde o nič. Ne, to už je jedno, to už je úplně jedno. Tak teď už, ať už se stane cokoliv. Já si říkám, si ještě nechce na jedno mistrovství světa. To má. Ale... Kámo, je to za... Kdy je další mistrovství světa? Tak logicky o 3,5 roka. No. Takže 25? 6. A jo, že ono je 23 za chvíli, jo jo, máš pravdu, no. 26? USA. Kanada hmm. Mexiko. No. Kámo, nepůjde na mistrovství světa. Já doufám, že jo, já bych ho tam ještě chtěl vidět. Ne, ne neříkám, že musí být jako, že to na musí být postavený, ale myslím si, že i kdyby tam měl chodit z lavičky a měl mít roli Dybaly, <laughs> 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 tak bych ho prostě tam chtěl aspoň vidět na, na pár minut. Nemál. Víš, aj, já už kál, si mi... V, v, tu dobu, rozprávě, podle mě bude, bude hrát... Hři... desiatka, tak, no. to jsou také ty tě zlé řeči. Ale proč Nechomu ne? Nevále. Ale proč ne? Kámo, jako že už tu dobu už bude hrát v Americe, že jo. Ale proč by nemohl dát ještě jedno? No protože že co, možno co... možno proto, že prejde přesně 3,5 roka a my se z toho budeme rehotat, že ty vole v ako jako Daniel, ale že tam bude robiť maskota. Víš, že prostě, že už to nebude dávat smysl ani z hlediska herného, ani z hlediska ničeho prostě. Že prostě mm. Messi bude maskot. Ako, je, je, to, to dost kokocky, když to rozprávám potom. tom všetkom. Ale, dále Daniel ves může vejít, ale Messi ne, ty vole. Ale kámo, o 3,5 a půl roka my víme, co bude. Ako fakt, Messi na to může být stále výborně, ale... Jako půj... já nevím, mě nenasvědčuje nic tomu, že by mělo končit, víš, jakože... že tri a půl roka vo futbale. 3,5 a půl roka vo Já futbale. vím, že to je důvod, Já nechcem no, začínat ale... tuto tému. Nechcem začínat tuto tému. Ale Rooney byl v roku 2011 král a v roku 2014 by si ho predal. No tak v okamžitě protože že? Kale, no jasný, kámo, a to je 3,5 let, já nechci porovnávat s Rooney. nechceš srovnávat Messiho s Rooney. Kámo, 3 roky. To je, kámo, kámo, runy, roky. Kámo, to je roky, prostě, Rooneyho můžeš srovnávat tvoje maximálně s TVZem, ty vole. A <laughs> to už roky. Ur urážím TVZe. Kámo, 3 roky o futbale je extrémně vela. Mně je ještě 3,5 dokonce. Ne, nevážený, já, jako, že... ne, ne, já neříkám, že to musí stát, ale neříkám, že to není nemožný. Jako, jako <tak> nie, samozřejmě, že nie, ale já bych som do těchto tém MS ani nešel. Ako, jako píše Pavlis do četu, že Roncek za pol roka skoro úplně skončil. Čakali by jsme to? Nie. Jo, ale to je kámo jeho ego, on prostě, on to je, on podle mě v f... f... fotbalově na to furt má, ale prohrál ten boj v hlavě. No ale to, ale to je jedno, či to prehlal v hlavě alebo někde, ale no. já ja tu vám chcem povedať, že hmm. hovorit v souvislosti s Messi o World Cup -e je zatím úplně jako že mimo, že nič nás tomu. Aktuálne ne, aktuálně prostě král, ale fakt může být z zóna a Messi už zrazu nebude to, čo býval, zrazu půjde do Argentiny, bude hrát někde... Ch chápeš ma, že akože no. já bych se do toho nešel. Ale co když půjde do Argentiny a bude tam mít brutální čísla? Ale já jdu jenom zavřít okno, ale poslouchám tě, ale čeku jo, dám ti otázku. Co když půjde do Argentiny nebo do Ameriky? Já si spíš myslím, že půjde do Ameriky než Argentiny. A... Ty vole, v Ameriky, co by tam robil, kámo? Já si jo, fakt dovedu po stavu. anglicky? Ty vole, ale tak... Kámo, jako ve spoustě, kámo, vem si, ale on by hrál pravděpodobně v Interu Miami a pokud se nepletu, tak v Miami se mluví španělsky. To si nejsem 100% jistý, ale mám takový pocit. Já jsem tam měl jet, jakoby na, na no, prostě měl jsem tam pracovat už dlouho, několik let zpátky. A já mám pocit, že v, třeba v Miami se mluví jakoby španělsky, nebo ne, asi možná to není úřední jazyk, ale že většina těch obyvatel tam mluví španělsky. Tak to má jako v Kalifornii. Těchhle... A je v Kalifornii kámo byly normálně uh, značky, alebo něco po, po, španělsky, lebo tam žije silná tato hispánská jako komunita. Mm -hmm. Hey. No, hele, já ja, ja jdu jenom zavřít to okno, ale mrknu na to Miami, protože já mám takový pocit, že Miami se mluví víc španělsky a anglicky, a nejsem s tím 100% jistý. To asi ne, protože no. je to prostě Miami, že? Je to Florida, takže já si myslím, že stále tam bude <laughs> prevažná část anglických hovoriacích, ale jinak cením, že rozoberáme Messiho budoucnost, což jsme vlastně vůbec nemali rozoberať. mám to ještě s vykřičníkům napísané, ale to je úplně jedno. <laughs> <laughs> Každý. Jo, je to, je to hodně skvělé. já, ja. uh... <laughs> ja se jdu podívat, ja jakým jazykem mluví v Miami, jo? Tak jakože, já ja si tam budu anglicky. Ale je tam možnost, že tam prostě bude táto. Uh, já už to pozerám. Uh, pam, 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 nějaká kultura, kizin, dialek, kálč, kál, demografia. No kámo, tak teď čum. Miami. 66% španělština, 25% angličtina a 5% francouzština. Když si dáš Miami úřední jazyk do Google. Teď mluv. Takže Messi do Interu Miami. Proto tam chtějí buskece, že jo? No? Si to jsi nečekal, dělínaš, co? To si děláš, jo? No, na mé do Google jsem napsal Miami úřední jazyk. A hlavně ale já jsem to ne, že věděl, já jsem o tom nebyl přesvědčený, ale já jsem, jsem to slyšel. Něja... Z toho no, já jsem to totiž slyšel v nějakém seriálu, proto jsem o tom začal mluvit. Lebo já bych jsem to čak... slyš... já bych čakal že velkou skupinu těchto hispánců, mm -hmm. jako to je v Kalifornii, že tam je o strašně vedají tam. je, Prostě by si poděl, že až možno viac, ale nečekal bych, že je to až taky, po... Stále by jsem podělal, že ta prostě vyhrává. Ne, víš proč? Já už vím, proč to vím. Protože já jsem chtěl jet na Ultra uh, Music Festival. To už je do dlouho, jako několik let zpátky jsem tam chtěl jít. A chtěl jsem jít právě do Miami. A řešil jsem tam, jak se tam jakoby prostě... Nebo nějak jsem se dostal k tomu, že se tam jako mluví španělsky, nebo mi to někdo řekne, nebo něco A, a potom jsem si to někde zjišťoval, že, že, právě je tam jako úřední jazyk ta, ta španělština a ne angličtina. No. Mm, tu píše, že v roku 2010 70% populácie Miami e, vlastně rozprávalo doma španělsky. Tak. Dobře, jsem to No povedal. to sedí, o 4%, o 4 se to zmenšilo. Mm, čiže doma vlastně rozprávají po španělsky. No ale tak teď, teď už by to jakože dávalo smysl, ne docela? Jo, jako do te, teraz, A to jsem fakt jakože nevěděl, to jsem úplně z toho vy... vy, vy. Jsi učitel, ne? a já ti učím tady, ty vole. Ja, ale učitel, nejsem učitel, jsem študent. Takže učitel, a učitele, tě tady vyučuju já, ty vole. Mm. Nečekal, co, ve? jako, vůbec. čekal by som, že hispánská komunita, jak v Kalifornii, nepovím, že nie, ale nečekal by som, že ty percenta jsou až také, ty vole, že... Hm? No celá hukot, no. no, no můžem to, si to to... udělat ten, vole, geografický podcast, že spolu. Geografický podcast si můžeme yeah. urobiť, však proč mm. nie. Yeah. Uh, Florida a Florida language? To by mě tě zaujímalo. Florida je štát mimochodem, já by si věděl. Mm. Uh, Florida, Florida language, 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 language. Geografie netradičně. A <laughs> <laughs> ah, tak tam už je language kolko? Language... 73% English, no? No. Ako v celom štátě samozřejmě. No a tak Miami to jsou prostě tyto čajky latino, yes. takže tam se... Sa... proto bych chtěl do Miami, kurva, tam budou, nějaký tanečníci, ty vole, Španělsko, tam budou idem tam. na ulici. Idem budou tam v Idem tam v letě. Tak. Jo, Miami. Jako jen tak? Jakože, uh, tak idem opět do USA na to jisté a chceme jít prostě na nějaké 3 alebo 4 dní na Floridu, no. Hmm. Takže Orlando jaklo, Na jak dlouho tam jedeš? Kde? No, do toho USA. Uh, dva měsíce. Ty pičo, to je dlouho. Čo to je hustý, já taky ty vole bych chtěl takhle někam to, jenomže no. A můj časový harmonogram mi to nedovolí, ale to je hustý. To ti závidím, ale pojďme dál. Pojďme dál. Uh, <laughs> Vilko bude robit scouting pro pre <laughs> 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 Jak šavi. no, no takže uh, co očekáváme od Messiho teda, aby jsme ostali v této sezóně a nerejšili jeho budoucnost? Co <laughs> očekáváme od Messiho v této sezóně a dotěhně PSG k titulu v Ligě mistrů? Podle těba. Akože to by už bylo extrémně vrchol, kdyby to vyhráli. Ne, ještě... kámo, tak jako kdyby vyhráli ještě Ligu mistrů, tak by to bylo naprosto neuvěřitelný. Jakože fakt neuvěřitelný. To, to, to by byla prostě... No zničili by to ty vole. Ako no, jako Joán by by Messi. Bylo a... ne... mm, Lebo tento no bo samosím... Tento trumf MS jde za Messim, to je jasné, ale v Ligue mistrů mm. by to nešlo, iba za Messim, to je asi každému úplně jasné, ale No, no to, ne, tak, vpádi, Messi že... bol toho bol by toho Messi, Určite, byl by to součástí. Messi, hej. Určitě, byl by to součástí, a byl by jedna z hlavních hvězd, jo, jako Mbappé tam prostě jako je je hlavní hvězda, ale jakože Mbappé s Neymarem jsou hned za ním, jo. teda Messi s Neymarem jsou hned za ním. Mm. A v souvislosti s tím World Cupom, tam by se aj ten Messi víc mm. hypel. Protože Messi bude mít teraz obrovský hype. Jo, totálně. to nazvat hype, ale prostě, že ta pozornost bude na Messi. No. Jo, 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 to pro, stop. pro. Hele, záleží, jestli přejedou ten Bayern, no, jakože to bude dost důležitý, no, ale jako... Hele, jako Bayern už se zranil Lukas, který určitě nebude, teď se jim zranil Neuer. Neuer. A to jsou jako oba dva fakt velký ztráty, to jsou hráči základní sestavy, jako který bys to prohráli, že jo? Hm, mm, souhlasím, no. Takže velký, velký ztráty, já jsem na to sám, sám jako zvědavý, no. Hele, na, nahraju jenom storku na, na formále tradiční, že nahráváme, jo? Ale mm -hmm. pojď, klidně povídej jo, jo, téma. Já ja, ja si vypnu mikrák, je to nejslyšet. Takže uvidíme, no. Ty vole, ještě se zraní čupo. A bude to už úplně v prdeli. Takže já se extrémně těším na, na tu ligu majstrov. Mane, by to už mal stihnúť, píšu chlapci, myslím, že ten byl taký, že, že jo, takže Mane, by mal, by tam mal být. Ako základ ešte nevnímame teda tú Ligu majstrov a klubový futbol, ale ono se nezdá, ono sa to blíží. Premier League štartuje už o 7 dní, hej, jak to teda nahráme 19. Takže o 7 dní už tu máme Premier League späť a ako náhle se prehúpime do ďalšieho kalendárného roka, tak zrazu máme Ligu majstrov. Takže já se na to extrémně těším, jsem na to, ako sa hovorí doslova nadržaný na tu ligu mistrů a zvlášť po tejto mm. hitparádě Messi Mbappé vo finále MS, jakože pouze aj Neymar do toho, tak ta liga mistrů bude poriadná jazda, no. Těším se na to. Kámo, mega, já bych to hrozně přál tomu Mbappému tu ligu mistrů, ale samozřejmě hele takhle v finále mu přát nebudu, protože prostě Bayern, že jo. Mm. Ale a, a zároveň i, i, i vzhledem k tomu, že na ten zápas budu, tak prostě nebudu na Bayernu fandit, uh, fandit prostě Paříž. No jasné. A, ale kdyby porazili Bayern, tak by pak uh, byl asi paříž tým, kterým budu fandit, no? Mm. No, byla by to jazda. Byla by to asi jazda. Jo, as, asi jako jo, protože ty vole, bapé, prostě, já ho mám hrozně rád, kámo, já si myslím, že až, bu, až budou, víš, ty debaty, že nebo oni už jakoby jsou, že Haaland versus Mbappé, tak já jsem all the way naprosto jednoznačně Mbappé. Ale jakože suverénně. Já... Jo, tak Haaland je City špína jedna. No a víš, <laughs> i tak jakože, i sympati, s nějakou, nějakýma sympatiema, já prostě mám, já tom Mbappé mám fakt rád. A je pravda, že více a je věcí, je týpek. Jako zač... Ne, i jako je týpek, ale prostě, i si mám vybrat, tak já jednoznačně, jednoznačně Mbappé, ale úplně jako suverénně. Mm -hmm. Je to, nevím, mě, mě víc mě baví jako jak jako člověk nebo jako že nějaký má gesta, má mimikou a tak tak i jako fotbalista já jsem zvědavý, že jako se za tento súboj vyvině, že mm. ako na to budou pozerať média, protože teraz byl v médiách Messi dobrý kluk, Ronaldo byl nedobrý kluk v úvodzovkách. a jsem no. zvedavý že jako to bude teraz v médiách, že kdo bude ten dobrý kluk kdo bude ten zlý kluk, mm. teda zlý kluk vyzerá být um, bape a Haaland nevyberá z cestu dobrého kluka ale Haaland si vyberá cestu takého vtipného kluka, věš, prostě ty jeho rozhovory a to všetko. Já, já, já. já, já si myslím, že skvůr ten Haaland teda bude takým tým ťahuňom. Asi bude pro mě Haaland oblíbenejším hráčem. Myslíš? Kontroverznější bude Mbappé, že Bape bude ten kontroverzný, ten, ten, ten roncek možno. a Haaland bude taký ten Nehovorím, že dobrý kluk Messi, ale Haaland bude taký ten, ten vtipný, věš. On s tými rozhovormi, že prostě pověš, že je, jeho tužba je mať tři dotyky a tři góly, či jak to povede, víš? prostě on bude taký ten Já. taký ten možno zlatan, Ale v takovém inom slova zmysle trošičku, no. No jasně, takový by lepší zlatan prostě. Lepší zlat... Tak mi to takhle, takhle připadá, že Haaland bude taký ten zlatan, ale neúplně, že prostě, lebo zlatan tak častokrát působí sebo na aj... lidi, Uh, by som povedal a uh, Haland tak působí viacej komicky. no, <laughs> tak, tak vtipnější, jo, protože, jo. On přijde na tu, na, te, na ten rozhovor a on tam povede pět slov a jdeme do kolien. <laughs> takže, takže je, preto, no. Ale těším se na to prostě era Haland, Bape, Havertz je tu. <laughs> takže here we go. S kon, ne asi, jako era Ron, <laughs> Ronaldo, Ronaldo, Messi Podolský už končí, takže ja. máme novou éru. Máme novou, yes. Máme novou éru. Škoda, no, že ten Haaland na tých MS zřejmě nikdy nic neurobí, no. je škoda prostě, no, a to je jak leva, to prostě. Mm. Ne, no mm. neurobí, no, jakože Norsko může mít nějakou generáciu, uh, která mm. bude černým koněm jak Belgicko 18 rokov. Jako mají mm. odegarda, ty vole, mají Haalanda... No jo, ale prostě to ve dvou neodehraješ, No, jako to prostě ve že... dvou to neodehraješ. Ale, ale no. hele, ono záleží, jako teď se jim tam narodili nějaký fotbalisti. A jo, prostě... jako že mají tam nějakou generaci určitě. Právě, no, a jako když se jim to, když jim to sedne a budou mít dobrou defenzivu a dobrýho trenéra, tak jako možný je všechno. je to, že dobře, že někdy ti hráči Argentiny byli prostě bojovníci a Messi to ťahal. Ale Messi je geniální. Haaland nie je Messi. Haaland je Ronaldo. No jasně. No ale on tam má toho Odegaarda, víš, jako, že který mu to dokáže vytvořit, chápeš? Ako jo, no pozerám teda na ten tým toho Norska. Ty na no kluku. No No musí se jim narodit někdo novej, to je jasný. Jo, Halland, prostě potřebuju ha... prostě někoho ještě, no. no Haaland potřebuje lobovat, aby ty hráči tam začali brát do city někoho z nich. <laughs> jo. ti tam vychovaj. No náročné, velmi náročné, hmm. <laughs> velmi náročné. Hmm. Hmm? Tývala, Týla... Halland. Ty vole, Haaland. Ty Skoro jako ano, jako World Cup můžu uhrať, nevím, že ne asi ano, hmm, ale hmm, něco na těch majestrstvách Tak hlavně světa, teďka no. ta kvalifikace bude easy, že úplně. Protože no a bude, když se to, sa to už roší, bude jo, no. rozšířený, že to už tam kvalifikuje skoro každej. <laughs> Až to možná budou i, i, no. i Češi se so Slovákama. Jo, no my asi ne. Ale <laughs> my jsme aktuálně v pětom koši. <laughs> my jsme úplně... San Marino se, star... sa, S tím, ne? Se San Marinem a s Azerbajžanem. No, s Azerbajžanem asi ano. Ty nás my jsme <laughs> aj porazili naposledy. Ty pič, ale to bylo... <laughs> Hodně, dobrý. Hodně dobrý. Pojďme na další tému. To bylo vlastně Messiho šalená sezóna. Dostali jsme se k Slovensku a Azerbajžanu. <laughs> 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 Druhá téma. Ale ta... Tu jsme rozběhli že No Ale počkej, ale... S... Jo, vlastně ten zlatý míč je na hero potom. Jo. OK. Nkuku do Chelsea. sa jsme a here we go. Teda. Mm -hmm. uh, ale či, čím by sme možno mohli vlastně i nějakou začít alebo ako toho Enkunku ho rozobrať, je to, že vlastně zranil sa broja a je už potvrdené, že teda bude minimálně auto do konca sezóny. A v souvislosti mm -hmm. s tím se teraz rieší útočník. A máme tu teraz aj zprávu, že uh, nějaký denník, alebo vlastně tuto je, že RGP Journalism, ale já jsem to viděl už aj od viacerých. Uh, že sa rieši, že nakonec by to mohlo být v januári skrz to zranění broju s tím že vlastně mm -hmm. uh, Šeško, který má i z Lipska, by přišel tiež v januári. Hej, že vlastně tak by se okay. to jako posouvalo, že Šeško, Takže leden. by ho chtěli do útoku jako toho Enkunkua. No to se právě řeší, že teraz Chelsea potřebuje útočníka, lebo Broja se zranil. A jestli to spíš není, takže potřebuje gólového hráče, víš, jakože... Alebo gólového hráče. No, otázka že hmm. ta Chelsea tam se teraz z fakt je velmi zajímavého že ako to teda vyriešiť? Zranil sa Broja, máme stále Albu, deviatku vie zahrať Havertz, vie ju zahrať teoreticky Lebron, ale rieši sa aj útočník a rieši se aj príchod teda Nkunkuho. Že ako by si to riešil ty teda? Lebo dokonca v médiách ide Mukoko, Mukoko do Chelsea, či už v januári hmm. za nějaké hmm. odstupné, alebo v letě samozřejmě asi Ronaldo bude stále téma. Koho? Ty já nevím, ten Moukoku je hrozně zajímavá varianta. A jako zadarmo je to úlet, že jo? Zadarmo je v letě. Uh, no jasně, jako zadarmo je v letě, no, ale víš, za kolik teďka bude stát nic, 0,0 nic, že jo? No tak kontrakt, tak je dost možné, že by stál velmi málo, no. Hmm. Právě, no, a já si jako, ale otázka je, jestli to je dobrá varianta, jakože on stoprocentně, nebo ne stoprocentně, ale je velká šance, že bude fakt dobrý Nkunku jednou. Ale ty vole, chceš teďka spolíhat tady na kluka, který mu je 12? Víš, jakože... Mukoko bude velmi dobrý. Pál si Nkunku, když jsem dobře počul. Jo, sorry, sorry, Myslil myslel jsem Mukoka. Jo, myslel jsem Mukoka, no. No, tak víš, že chceš na něj spolíhat, ty vole, jakože teď, protože on ti nepřijde dělat uh, náhradníka, když, když v Dortmundu hraje, jo. Mhm. Mm ty vole, takže jako, co je nejlepší varianta jako pro Chelsea? No, nevím, jako, já, já. A jako píše Socky ještě na Discordě, mh. že Enkunku ještě asi nebude fit, hej? že on na přišel v januári, co se riešilo už, tak on neznamená, že hned do toho naskočí. No jasně, no, já nevím, já jakož ten Enkunku, abych to podle mě, takhle, samozřejmě, pokud je možný ho přivízne, tak jo, ale to určitě nebude zadarmo, tam bude další příplatek za to. Mhm. Uh, to je jedna věc. A druhá, pff, měl by Moukoko chodit někam pryč, být Moukokem tak, jak já 100% zůstanu v Dortmundu, minimálně dva roky rozehraju se a odcházím jako hvězda, ne teďka jakože... že... Uh, víš, při první velký nabídce. Takže být prostě, prachy. být mu no, neriešíš odchod z Dortmundu? V, v, absolutně žádném případě. A absolutně žádném případě, ale. Jakože být Moukokem, tak v žádném případě ne, neodejdu jako pryč. Mm -hmm, prostě ale... to nedává smysl, protože v Dortmundu, hraješ ligu mistrů, hraješ o titul a budeš hrát pravidelně. A dostaneš mě, tam jakoby už ty šance. no. A za mě upřímně jako kde dostaneš takovou šanci? V Chelsea se ti nepovede jeden rok a jdeš do prdele. Mm -hmm. Jo, a, a zvlášť, když jsi takhle mladý. To víš, jakože něco jiného by bylo, kdyby ho právě za dva roky koupili, Je mu stejně bude kolik, 19 za dva roky a oni ho koupí, nevím, prostě za 100 míčů jako nějakou hvězdu, tak už to je jaký něco jiného, že jo? Než když teďka tady ho přivedou. No to je otázka, lebo já ani nevím, po popravdě, no nemůžeš to asi ani, ani z Chelsea to nemůžeš postavit na Mukokovi. Čím můžeš? Jo. Podle mě ani no, ne. Ne, ne, za mě taky ne. Právě, právě, že to je hrozně riskantní, podle mě... Ale zase Chelsea prostě chce mít možná jedno z nebo ne možná, ale jedno z největších talentů momentálně a chtěl mít zadarmo, nechtěl ho za, právě no za právě, kupovat za no sto. Právě. Takže já to z pohledu Chelsea chápu, ale já bych se nedivil, kdyby v Chelsea mu naslibovali něco, ale on pak ve finále stejně byl náhradník nebo šel hostovat. Po půl roce no, třeba. Ho hostovat asi ne. Náhradník tam se o tom můžeme bavit, no, že jednoducho nemal by, jakože mu koko, přijde do Chelsea, no nemám je to jisté. to, hey, no případě, to v žádném případě. No. Ale zase Chelsea je pravda, že pod dom Bellim kupuje hrozně veľa talentovaných mladíků. A, vím, že no, hrozně. A... Ten z no, Interu přišel Borec. Přišel čuků za Aston Teraz tam přišel ten Fofana, alebo se řeší, ale už aj tých je přišel oficiálně. Tych mladíků je hrozně věda, je dočel. No a, a Fofana je. jako přišel už v letě a tomu je taky 21, že jo. Takže no. Myslím o obránce teďka. Ty, ty myslíš no, útočníka. No a teraz nějaký Fofana se řeší v souvislosti. No časně. to je to je útočník zase, no. No no no. Čiže... Ale já ja myslím Wesleyho Fofanu z Lestru, víš, že tomu je taky 21 prostě. No, ano, dokonca. hej? Čiže oni idou tou cestou těch mladíků, takže pro mu... Myslím si, že byli tam o něho může mít reálný záujem. Otázka je to využitě toho mu zájem kouka. o něj mají určitě, že jo? To je jasný. Mm -hmm. No a plus vlastně Broja, to je taky mladý kluk, že jo? No Broja je těž mladý, jakože Broda není starý, no ale že i do cestou, že chceme kupovat těch uh, mladých talentovaných hráčů. Veď ještě myslím, že z Arsenalu přišel uh, ten Hutchinson, se volá. Teraz má taky dobrý zápas v té příprave. Myslím, že Hutchinson, snad jsem mu dneska On je z Arsenálu myslím, že přišel z Arsenálu. Fakt, takže oni idú tou cestou, že kupujeme mladých hráčů. Takže mukoko by tam jako zapadlo té filozofie, kterou zatiaľ robí Béli. Hmm. Ale z hlediska mukoka já ja bych do Chelsea nešiel. No. Já ja určitě ne. Jako v žádném případě, no to je. Z hlediska Chelsea dává zmysel, ale zas dává zmysel skrz to, že OK príde, ale nemůže být jednotka, protože sa nemůže spolehnout na 18-ročného kluka, který hmm. má možno 5000 minut odohraných, a to jsem prehnal. Je to tak, jako nemůžou, no. Právě. Nemůže se spoled na na, na kuka, že teraz on ti dá 25 gólů v Premier League. No nedá. Právě a hlavně jeho by to i zabilo, že jo. Ten ten tlak, víš, nepovedeš ti pár zápasů, to už sežralo to větší hráče než je on. Mm, a zvlášť Chelsea. No právě, jo. tam mm. jako tam se neprosadil s Jonathanem. Takže to, to to, to do ku Chelsea teda. Že jako bys si, ak, si do si dohral sezónu teda, no tak pojďme. A oba Havertz. Je to útok, který ti dá TOP štvorku, která je klíčová? Dobrá otázka, no. Hmm. Jako tam je blbý... Já bych, já bych přivedl útočníka, nějakýho, ale problém je, že nemám prostě jméno. Chápeš? Já bych přivedl nějaký útočníka, který ne, že by byl starý, ale prostě útočníka, který... Otázka je, jak vnímají toho broju, že jo? Protože on ta... ví, že po sezóně potom tam můžou mít broja s moukokem. Mm -hmm. A máš dva útočníky, který se prostě jakoby můžou točit, že jo? Ale... Nevím, ale já... jsou to už teraz top hráči? Právě, že za mě ne zatím, že jo? A komu je brutální talent, ale... Ty vole, no, no, a pro tím nepředvedl číslo. skoro nic, že jo, jako, že on hrál v Southamptonu jako dobrý, tam samozřejmě dobrý, ale je rozdíl v Southamptonu být chválený za to, že bojuješ a nebo dávat každý zápas gol, že jo. Pavlis se pýtá, že či nebude lepší dohrát sezonu s mladíkom, který naberie zkušenosti, jako to lepiť alebo spať tam někoho starého. jakože na jedné straně to zní fajn, koncepčně, ale na druhé Chelsea musí uhrať top štvorku. Že Myslí, no. tam jednoducho nejde to bez top štvorky. Ty vole. Dokým je šance samozřejmě, hej, když ta šance nebude tak OK, tak někdo no, hrají. No. Ale... Aktuálně tato pštůrka stále jo. zní reálně. Já, já si otevřu tady ten chat na Discordu, mm. a protože tam kluci píšou, teďka tam někdo mě psal zprávu. Mě už mě označoval, tak si to jenom otevřu. Že či teda Jonathan David zlil by to nemohlo být to řešení. Jako potenciálně jo, ale zase je to mladý kluk, že jo. Ale jakože jo, jak on, on je jako, určitě vyhratější. Pra, no, no, právě, on ty góly jakoby dává, takže jako dovedl bych si to představit. Mm -hmm. Jako ten, ten, David by byl zajímavý řešení, no. A cena nebude vysoká, to podle mě ty věc cena právě bude obrovská, že jo. Jo a, to, jo, a Pavlis tam dobře píše s tím Vlahovičem, že jo. Že prostě Vlahovice se, se jako hodně řeší, že z Juventusu by mohl jít pryč. Skrz tu kauzu? Hmm, no jako, nevím prostě jestli skrz tu kauzu, ale ale zachytil jsem, zachytil jsem to nevím jestli to byl dokonce Fabricio, že tam něco o tom buď říkal v podcastu, anebo to dával na story. Jako nic potvrzeného jenom prostě jako, že o něj má, mm. má zájem Chelsea. Mhm. Mm fíha. To by bylo fíha, že, no? Já, jakože Vlahovič, Vlahovič by byl velký game changer. No, i, i, kluci tady píšou Icardiho, Icardi je na hostování v Galatasaray, takže tam je to nereálný. Ale Icardi by byl za mě třeba skvělá varianta. ako se ty vole v tom Turecku? Mám pocit, že tam dával góly. Šest zápasů, čtyři góly, tři asistencie. Ještě jednou? 6 zápasů, 4 góly, 3 asistencie. No, on je Magor prostě, on je záruka gólu, jenom on je přeplej v hlavě, že jo. On jako fotbalista je naprosto výborný, Kardy. On všude, kde byl, tak drtil. Mm. No a tady Kamil mi píše, o Davidovi se hovoří, že cena, kterou přijmel, je 450 mega. To je vole, jako 50 mě přijde hodně v pohodě, no. Jako já toho Davida bych chtěl i do United, no. Že mm. za tu celé cenu, jakože mě to přijde rozumný, no. Tak jako víš, potvrzuje to druhý rok, já bych si ho fakt dovedl představit v United, no. Jakože neříkám, že to musí být číslo jedna, ale upřímně z těch hráčů, co tam jsou, tak by to bylo číslo jedna, no. Jo, asi jo. Ako za nějakých 50 mega v dnešní době, to je asi taky peníze, že už u vodoka že jo, tak to zkusíš prostě. <laughs> no, jasný, no, ale je to tak. 40-50 jakože... milionů za 21 ročního hráče, který je aktuálně, myslím, nejlepší strelec na MS, či na MS, na v League One. Mm. A potvrdí to už druhou nebo třetí sezónu, tak 40-50 mega to je také fakt, že my tu dáme za Anthonyho 120. No právě a hlavně on v té první sezóně měl jít za 80 ten David, že jo? No právě. Teď, jako teď, že... teď, teďka, když to potvrdil, tak kde za vole. To je doslova <laughs> fakt tak, to je fakt také, že no. tak zkusíme to, no. Jako, že... Jo, jo, jo. no prerobíš na tom, no, jako, možno jako, ano, ale... možná, jo, ale já bych pro toho Davida fakt byl, jakože ať už do Chelsea, a nebo jako do United, tak si myslím, že to pro oba kluby to může být hodně zajímavá varianta, ten David, no. A právě Otázka, i jakoby či, dostupná. Či, či to je řešení. Jak to myslíš? No, jakože. Jako David to ukázal, ale Jakože, jsi o něm a i skrz ty mistrovství světa, že prostě ano, toto je útočník číslo jedna, prečel si na 5 rokov? Kámo, na mistrovství SETA to prostě to bych neřešil. De Bruyneovi se aký nepovedl mistrovství a neznamená to, že je špatné. No dobré, tak bychom se do světa. Je podle tebe David taky, že ty vole, čel jsi koupil David a podleží, no tak ty mají vystarané, že nepotřebují hroťáka. Ne, to je, to, to ne, to ne ale momentálně nevidím jako lepší vlastně řešení, protože je to bude který dává góly, dává jich fakt hodně a potvrzuje to už druhý rok. Takže mm -hmm. to není jedno sezóny, že se mu daří, ale potvrzuje to, jako potvrzuje to. A já osobně bych ho třeba do United chtěl fakt hodně a do Chelsea samozřejmě míň, ale když ha. se bavíme o tom, jaký hráč uh, by tam za mě byl dobrý, tak ten David by mi dával smysl, no. Takže suma sumárou řešení na to, zraněně broju, je David? Z mého pohledu asi lepší řešení momentálně není, no. Buď David, anebo pokud se něco stane s Juventusem během ledna, tak Vlahovič. A hmm. píčovina, depaj celý. Plná píčovina, zhoří, zhoří totálně. je jemu se zase povedlo mistrovství světa, on z toho zase bude žít dva roky to do konceptu, někam že se někdo to píše, ale tak to vyzně, že to nebude strýl až tak. Jo, aha, sorry. Jo, jakože uh, píše, Soky píše právě tady na uh, na to, jak to jmenuje. Discord. Na, na Discord chat, uh, že co krátkodobě depaj. Že, že, ne, ne, ne. No prostě ne. Za mě je to úplná pičova na ten depaj. To je, on zase bude teďka přehypený, jsem mu povedl pár zápasů na mistrovství. Cením za repre hraje dobře, ale to je prostě... Já jeho bych si dovedl představit, kdyby se hrál prostě Kámo, ale teď co? Co Depay v Tottenhamu? Jo? To by mohlo být zajímavý za toho Kulusevského, jak jsme řešili. Protože on je docela kreativní jako Depay. že to není prostě Richarlison nebo něco takovýho. Docela je, je by... kreativní. Jakože asi to nebude no, Kulu, ale... To asi ne, ale jako... Jako vím že tam Depaya Depay No, ty vole, tak soky, vole, sice jsme nevzali vole, do čozí, ale do Tottenhamu, ty vole, tam by se mi líbil možná Depay. Jako mě by se nejvíc líbil v Interu, že jo? Ale... Spůr zdává vole... celkom zmysel. Hmm, to by mohlo být zajímavý, no, jako náhrada za, za Kula. To by mohlo být zajímavý, no. A je taky gólovejší možná ještě jako Kulusevský, no. To asi jo, ale Kulu neposadí, že jo? No Kulu neposadí, ale jakože je to ta varianta, že ty vole Depay a s tím Kulum vie zahra, jakože nemusí to být vyslovene, že iba náhrada za Kuluho, ale Depay dokáže dať góly, akože už to ukázal tej League One, že vie byť číslo to je to jedna. To jo, kámo, ale neposadí Sona ani Keina, že jo, takže... No prostě... jasné, ale vravím, že jako alternatíva, že nebude to také, že ty vole zraní Keina, a Sona, teraz no ty vole, tak Hledáme někoho, kdo dokáže gól, že nie je to Lukas Moura. Na to, som... na, na, to už, na to už tam je Richarlison na to, kámo, mm. ty potrebuješ náhradu za kulu. Ale, ale jakože nie je to, tak jsem to myslel, že Depay Může očekávat, že ti dá nějaký počet gólov. Víš, že prostě, jak to povedať? Jak jsem povedal, nie je to Lukas Moura, no. Hmm. Či? No, tak to je jako jednoznačně, to je jako souhlasem. Hmm. Lukas totiž někoho dokáže obejít. Jo. Jinak <laughs> Takže... píše tady ještě, ještě Kamil, že uh, uh, Brian Brobey, hmm. že, že bude výborný hráč že za tři roky půjde za 100 mega, že hraje tera, v Ajaxu. šel do Ajaxu, ne? Myslím, že z Lipska tam šel? Nevím, nevím, nevím. Myslím, že z Lipska tam šel, ak mm. se teda nemýlím. No a, a Kamel tam jenom ještě píše, že sleduje pravidelně Ajax, takže... Mm. Že tak. A čo, Chack si? Tam podle mě je jistý, že půjde do United, ne? Já nevím. Nevím, no, jakože... Tak jako on by dával smysl, protože je golovej. Mm. by smysl dával, ale neřeší ti to no. Hmm. By akorát posadil Sterlinga. To je dost možné. Mm. po na wingbacka. Ne, asi. By tam lítal. Sterling chak po dva wingbacki. <laughs> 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 uh, mimochodem to toho Chelsea má nového technického reagiteľa, stal se ním Christopher Vival, který podpísal dlouhodobou zmluvu s Chelsea. Mimochodom je to 35-ročný borec, ktorý opustil Lipsko kvôli nějakým rozličným názorom. Vlastně tuto túto pozíciu prevezme po Emanolovi, který skončil v roku 2017. Dával potom aj Petr Čech, ale ten nemal vysloveně pozíciu, že technický raditeľ, on tam byl nějaký advisor, áno, takže aj takáto zmena, zmena v Chelsea. A mně sa veľmi páčil jeho výrok, kedy povedal, že manažery rozmýšľajú od zápasu k zápasu, športoví riaditeľia roz, z jedného ako povie sa, transfer window, přestupového okna do druhého a technickí riaditeľia rozmýšľajú tri prestupové obdobia dopredu. Čiže mm -hmm. taká takáto asi nejaká rola bude vyvela, ktorý by mal teda zohrať nejakú kľúčovú úlohu v nákupe alebo v nákupoch Chelsea. No, borec z Lipska, no tak to len možno potvrdzuje ten smer, ktorým, se sa chce teda Todd Bailey orientovať. Vieme, že Vivel nie je prvé meno, které tam prichádza, už tam prišlo viacero zaujímavých mien. A ja si neviem pomôcť, ale mne sa ten systém, ktorý tam Bailey zavádza, hrozne páči. A já som si aj čítal komentár na The Athletic a mne sa veľmi páčilo to, že uh, taký názor, komentár, že začal to teda Ted Bailey ide akože poriadne prekopať a že podľa názoru jedného človeka, ako diskutujúceho iba, to klidně hmm. může dopadnout tak, že to vytvoří vytvorí jedno brutálně moderné mužstvo založené na dátách a podobně a že nakonec ten management Abramoviča bude vyzerať jako šťast dinosaurů. Jako je to samozřejmě možný a na druhou stranu to taky může skončit tím, že tam budou mít partu jako mladíku, která jako prostě nebude vyhrávat, že jo. Ale ne, jaký máš nemusí toho pocit? to samozřejmě. Já ja mám ten pocit brutální. Jako jo, jakože... Bude... Pozit, určitě pozitivní, ty kroky, co dělaj. Těch mladíků je tam na mě až moc, ale. Že víš, že jako mě přijde, že takhle chtěj mladíka. Je, ale mm. takhle, mně se líbí ta cesta, kterou jdou, to jednoznačně. Jenom bych si vybral těch mladíků prostě míň. Protože víš, ty koupíš teďka ty mladíky, ale oni stejně nebudou všichni hrát. Mm. Víš, takže prostě některý jako zabiješ. Takže, nebo kdyby je koupili a poslali hostovat, tak je to něco jiného, ale aby pravidelně jako prostě hráli. A... Pff, ale takhle, minimálně to, co dělá, tak ví, co chce a má to nějakou tvář. Což je pro mě vždycky pozitivní. Mm -hmm. a, a má to fakt málo týmů, který mají jako nějakou tvář. A teda se Enkunku věš, který přišel. To jsou, jakože, to vyříkat mm. dobré, no. Uvidíme, jak to bude zapadat. No. Mm. A s tím v kombinaci. Hmm. Hmm? Hmm. Jo, jako samozřejmě je to možný a je otázka, co bude za 3, 5, 10 let, že jo. Ale víš, že aby to, podle mě to může zhatit, třeba ten, ten plán si myslím obecně, že je dobrý, ale aby to nezhatili jako aktuální výsledky, aktuální nemyslím jenom letos, ale myslím třeba v tříletém horizontu. Víš, aby, víš, že co když čeho zí skončí sedma, Mm -hmm. Chápeš. A příští rok třeba šestý nebo pátý. Že ty se bojíš toho, aby Chelsea neskl za do té cesty Arsenalu, že prostě mm -hmm. je a tak. A, a já to Arzenal, nemyslím myslím, jako si... špatně, to není vůbec jako žádný já rozumím. útok jako na, na, ně nebo tak, ale jakože já si myslím, že ta cesta s těma mlíkama je dobrá, ale takhle zase, oni prostě to potom můžou doplnit uh, zase něčím, uh, něčím novým, jo? takže No právě, Hele, já... že oni, oni jako já velké jména, no. lebo oni kupují no mladíků, ja... ale víš, teda půjdu po Deklanovi. Ako dobré, je to mladík, ale že to je... Ne, o to chápu, chápu. Rád. No jasně, no jasně, no. A teďka otázka, no, jak, prostě kolik budou mít financí, jak moc do toho bude rvat peníze ten B, že je to Amík, nemyslím si, že on do toho bude chtít extrémně tak jako rvat prachy. Tak zatím to horve někam. Ne, zatím jo, ale bude do toho chtít rvat prachy i za dva roky, za tři, když budou neúspěchy. To je právě otázka, víš, jestli... No, tak, ale já se, jsem... Tak na, celý já jsem systém na... je poňatý koncepčně, tak dávalo by smysl, že on uvažuje koncepčně a že o dva roky do toho vydávat dávat peníze, no. Ne, to určitě, ale jakože On určitě, jeho plán určitě je do toho dávat dlouhodobě peníze. To jo. Otázka je, bude ten plán dodržovat, i když to bude prostě neúspěšný a bude fakt obrovská kritika, pokud Chelsea by byla třeba dva roky bez ligy mistrů po sobě. To ano. A nedařilo by se, víš. A prostě víš, máš teďka potrat, to je asi ideální manažer na to, co oni tam jako dě chystají dělat nebo začínají dělat. Mhm. Mm a, ale co když on jako vyhoří, tak budeš hledat jako okay, někoho novýho, protože ty potřebuješ i ty výsledky, prostě v je výsledkový biznis a, a čo, může to být sebehezčí projekt a tak dále a ty nemůžeš být osmý, devátý a bojovat tady s Bright víš co? No jasné. Ty, ty, potřebuješ prostě bojovat o tu top 4, i když se ti vůbec nedaří. No, no, takže no, bude to zajímavý, no. Bude, no. Ta část je teda fakt taková velmi zajímavá na to sledování. Mm. jo to souhlasím, mm. je, to, je to zajímavý a je, je to, jsem rád, že jsme na začátku jako té cesty, protože to vlastně můžeme celý sledovat a jsem zvědavý, jako kam to doputuje no. a v úvodzoukách porovnávat možnost s takým Newcastlem, samozřejmě týmy jsou úplně někde jinde. ale věš, Chelsea začíná nějakou novou cestu, Newcastle začíná novou cestu samozřejmě ty ambície financie jsou někde Indie, ale ty vole, samozřejmě se může stát že ta cesta tu Chelsea trošku zabrzdí a ten Newcastle může mm. vyletět. No jako jo, kámo, ale čozí nás náskok 10 let, ty vole. No má, ale zase s nějakým zlým managementom. Jako ide se hore jakože pomaly, ale dole spadneš rýchlo, no. Víš, jako. Jo, ja, smrkal jsem, ale souhlasím. Mm. Uh, máme tu Vesa Browna, který si myslí, že kluby se neměl úplná v případě Alechandra Garnáče. Ale ještě, některých... ještě, no? ještě, ještě sekundu, tady kluci posílali do Discordu uh, plány Chelsea na rok 2030, jo? Mm -hmm. Tak uh, 15% z minut v Premier League, uh, jako z Chelsea, by měli odehrát uh, hráči z Akademie. Mm -hmm. Což je hodně, jako 15% celého týmu. Víš, že to jako není, že hráči z Akademie by měli odehrát 15% to jsou z možnýho, traja, to jsou, času? To, to jsou traja hráči v základné jedenáctky. ne? 15% nie je, nie je Petina, dáme tomu, že skoro Petina. Uh -huh. Tak dva a hráči by to vycházeli, že je takový stabilní hráči základné Mhm. Uh -huh. No. Či? Po, asi jo. Uh -huh. Potom, uh, na procenta nejsem moc dobrý, s tomu nebudu dohadovat. A uh, 25% hráčů z prvního týmu by měli být hráči z akademie. To je čtvrtina mužstva To tak 8-9 hráčů? Mhm. Uh -huh. Otázka, ako mají mať úlohu ty hráči, lebo 8 hráčů je veľa mať z akadémie. Je otázka, no, jaké mají mať postaveně. Keď to bude dvojka, trojka, goalman. Potom... Nevím, co je... Je tady něco... Nevím, co je GCSE, Je tady jako nadprůměr. Že to má být něco... Nadprůměr GCSE A zatím je uh, A-level results. Takže by prostě velmi dobrý výsledky k tomu. Mm -hmm. Že jako víš... Vyža... A level results neznamená, že budou osmý prostě. Znamená, že je to té A level je top 3 prostě. Uh, potom uh, víc, hráčů v akadem, víc hráčů z akademie uh, v, uh, v pro zápasech, jako uh, jakoby v těch asi, nebo prostě v ofiko zápasech, než kdokoliv jiný. Jo, a ví, vy vyhrát víc uh, mezinárodních zápasů než kdokoliv jiný. Trofej. Ne, vyhrá o, trofej, jo, sorry, trofej. Mm -hmm. f no jasně, takže oni chtějí prostě všechno vyhrát, mít výborné výsledky a mít tam hráče z akademie k tomu. Mm. Takže to není žádný plán na prostě druhý Dortmund, který tam bude brát mladý hráče a, a zlepšovat. Ale oni u toho chtějí prostě vyhrát Ligu mistrů a, a ten A-level a result znamená buď prostě top, top 3 nebo, nebo titul možná i, víš, takže jakoby takže oni jedou na ten styl, že prostě chtějí ale vyhrávat. Jo. A to jsem se dáve, jestli se jim dovede. Bo, povede. Jo, to, zaujímavé, to bude zajímavý. No. To bude zajímavý, no. Protože to, že oni teda skupí Joška Guardiola, který má 21, on tam může mm. být 5 rokov a on tam může být i v tom období, když bude fakt top. Otázka, kdy uh -huh. ho koupili, hej? No jasně, no. Mm. Uvidíme, no. Chelsea má na to pro mě ambície financí, aby si těch hráčů talentovaných, který koupí, a udržala. No určitě jo. Jo. Problém že... je samozřejmě Barca Real, tam ty hráči vždycky ve finále potom chtějí Jo, odjít, ale ze Barca jo, ale zase Barsa Real, Real nemůžou koupit každého, hej? Ne, no aby... jasně, to ne, no. no jasně. Ti jsou talenty, které koupí Barcelona, které ale ti jsou hotoví hráči, kterých kupuje Real, takže... Z každý mm. radši nepůjde do toho Realu a Barcelony. Ne, určitě je to jako stopro. Vem si, že prostě třeba Bernardo Silva, že jo, jak mm. Barcelo chce dlouho a furt tam není. Jo, David Silva byl těž španěl a nikdy nešel do Barcelony. Mm -hmm. A brutální španěl. A brutální španěl, hej, a, mm. a nic. No, jdeme na to, na to United. Uh, Wes Brown, to je vlastně bývalý hráč Manchester United, ho myslím teda zrobí někde v Akadémii, mi zda. No. Ukazuje, uh, jak se centruje levou. Uh, některých niektorých šumov mohol prevziať no jakože Garnáčo, nie ten West Brown uh, mohol teda tú sedmičku po Ronaldovi no a West Brown na to má taky to názor. Asi ještě nie nemyslím tím nic zle. Garnáč je mladý hráč a páči sa mi jeho postoj na ihrisku chce neustále útočit Mladí hráči si občas pomyslia. Podaj mi loptu a, chvíľu, a o chvíľu ti udám dám s Garnáčom je to iné, protože chce ukázat, aký je dobrý. Chce dostávať prihrávky aby podával dobrý výkon. Myslím si, že manažer udělal správnou věc, aby ho v první části sezóny trochu držel při zemi, uvedl Wesley Brown. Uh, Argentínčan aktuálně rokuje o novej zmluve, aktuálně zarába 5000 liber týždenne, ale klub by ho chcel obměnit novou zmluvou s platovou výškou výške 50 000 liber týždenne. Mladíka pozorně sleduje Real a i Barcelona. Mm -hmm. Dal by si mu sedmičku? Je, ná, asi ne, je podle mě zbytečný tlak na ní, zbytečně brzo. Hmm. A tak Roncek dostat dostal věku a pohoda. Já vím, ale já osobně bych mu to nedal asi. Hele, když mu to dá, když mu to dá, tak si budu mít ve finále radost. Mm -hmm. Z pohledu fanouška bych chtěl, aby jí měl. Jo. Z pohledu toho, jak se na to koukám, jakože prostě Kámo, to se na to pozera. Kam to se na to pozera jinak strašně. Já jsem si to minule uvědomil, pro nějaké fotky s těmi sedmičkami. Aha. <laughs> že se na to... Že jako já chápem, že všetci tu sedmičku, štěstí, že, že, že to je nějaký kult, alebo ako to povedať, že kult sedmičky, desiatky, jedenáctky a tak, ale suma Sumárov, když se na to pozrěš čisto takými laickými očami, tak je to maximálně komické, že se hrotí, či má někto sedmičku, alebo osmičku. Kámo, <sík> za mě vůbec, za mě, absolutně to chápu. Totálně. <sík> Kámo, ale... já, já, já i na FIFA, když hraju Ultimate Team, tak svým hráčům měním číslo. Pokaždý, když někdo přijde. Ale pri ti normálné, aby se nějakému číslu dávala nějaká větší váha. Jo. Jo, jakože úplně kámo kvůli minulosti, že jo. Prostě vem si, jaký hráči měli sedmičku, prostě best kanto na Ronaldo, ty vole. Ale já chápem, ale čisto a, a z racionálního racionálného hlediska je to kurva iba číslo. To je jedno, Vídeš, kámo, to je... Kámo, sedmičku, to je, jak de... Vídeš, keby si porovnal, tak sedmičku v Manchester United malo viac nelegendárnych hráčů, ako legendárních. Však po Ronskovi mal sedmičku Michael Owen, Tony Valencia, Depay, uh -huh. Di Maria a, a XY hráčů, ktorí sa nepresadili. Potom uh -huh. dostane sedmičku někdo další a sa to zase hrotí. Ale suma sumáru tu sedmičku nemal iba, ja neviem, best, ale po bestovi malo x, y hráčů, historie ani neví. Ani no, nevie, ale tam tak ty bola, nebudeš 30... si vzpomínat. Kámo, já... taky vole, bylo spoustu Argentinců, který uh, vyhráli já... mistrovství světa a budeš prostě myslet na Messiho a Maradona, Nebudeš já vzpomínat vole, na Alessandra. z toho čísla někdy prý, jakože prehnaný, že... Ne, ne, kámo, já to totálně chápu, úplně. Že prostě hmm. je, to, je to spojený s historií, to je jako kdyby si, jako, si, šel prostě do United a, a řekl si, o oh, nebudem řešit to, že vyhráli 99 ligu mistrů, nějaký zápas lize mistrů, či ji prohráli. Je to prostě, já nevím, já to mám prostě spojený jako s tou historií, no je to prostě Ako, jo, ale ty očekávání fánu, jsou zbytočně, ale len zbytočně se vála ten tlak kvůli skurvenému číslu. Jo, a to taky, ale to je spojený právě s tou historií, no. No, já, jako, já chápu, ale jako, že je to zbytočné iba čisto racionálně, je to je to zbytočnost. Podle mě. Já s tím nesouhlasím. Já třeba brutálně řeším číslo, když jsem hrál fotbal. Nevím, a, kdybych, te, a kdybych teďka měl hrát fotbal, tak bych to mega řešil třeba. Ty očekávání fanoušků v souvislosti s tím číslom jsou podle mě zbytočné a vůbec tomu hráčovi nepomáhají. No, nepomáhají mu. To je jasně Ale ide proti němu, že ja si pamätám, keď dostal Janu za 11, myslím, po Gixovi. Mm -hmm. Hněčeci, nový Gix. To se neriešilo, mm -hmm. že prostě dobré má 11, legendárne, niečo číslo, že očakávania, že dobré, alebo automaticky porovnávání. Mm -hmm. porovnávania. Lebo hneď sa rieši. Garáč to a hneď sa bude 19 porovnávat s Ronaldom. Mm -hmm. a, to suma, a, suma, a sumárov je to prostě iba skurvené číslo. Lebo zbytočne na toho hráče dává šlak, pozornost, očekávání mm -hmm. a potom suma suma na to doplačí. doplatí hráč a tvoje nervy. Lebo zjistíš, že ty vole, yeah. ten Tony Valencia asi tu sedmičku, no, asi to nebude další Ronaldo, alebo Michael Owen. Je to jako, nevím. No, a to, to tak jako je, je to, ale je tak to, to je, je svět, ve kterým je to kult. žijem, no. Jo, je to kult prostě, mm -hmm. že suma sumárou ty vole, můžeš mať aj povedz nějaký úplně 53, kdo mal 53, kedy číslo? Vejža může být největší mm. král, alebo niečo, no, já ja, nevím no, že je, jako k subalut, asi ty čísla patří, mm. ale v realitě ti sedmička na zádach asi nepridá uh, skill, talent, ani nič. Ne, Ma jako na přidá. Tak, ale já mám pocit, že, že znak, byl to Kulibaly, kdo si bral 26. v Chelsea. Nevím. Já, já, čísla, kámo, absolutně čísla já, já, nerieším, no. já, nevím, aký hráči mají jaké čísla. V United vím, vě, že osmičku má Bruno. A, a víš, co měl předtím? Ne. Osmnáct, no. Vůbec ne. Já čísla hmm. vůbec nerieším, Fakt, jakože to je úplně mimo. Tak to mimo. já, já ranec, no, jakože já dost. Já třeba kámo Kulibaly si vzal 26 v Chelsea a mám, doufám, že to byl on, ale nějaký stoper, který teď přicházal. Jo, přikázal... už to píše. Jo, už to píše. Jo. No to a píše, bylo a to výsledek. právě kvůli Terimu, že jo, tu 26, no. Že okay. prostě, a to neznamená, že je lepší hráč, ale je to prostě nějaká i úcta k tomu další, k tomu, k té minulé legendě, že chtěl bys prostě třeba se přiblížit k němu, nebo víš, jakože, to já to já chápu, kámo, ale... no, jakože, já, já, tomu, já, tomu, rozumím, no, já prostě, a, a jako takhle, já mám oblíbené číslo jako sedm prostě, ale chápu ty hráče třeba, co chtějí hrát buď s tou sedmičkou, nebo co chtějí hrát s desítkou. Prostě všichni chtějí by jako Maradona, Messi, Ronaldo. Já, jako já rozumím tomu, len vravím, že sedmička na chrbtě s neurobí nového Ronalda. To ne. A ani, ani by to tak nemali vnímat. Že jednoducho... Ale jo, kámo, ale tak to... Se používá do absolutně zbytečného boje, který nemáš vůbec žádnou šanci vyhrát. Ale já to nechci ani vyhrát, ale vravím, že... Ty, ty, to ani nezdramatizuješ, ne, že bys vyhrál. <laughs> To bude ja, jasný ja, debakl, ja, že jo? Já ja to pozorám z toho že však, že já ty čísla vůbec nerieším. Mně je to mm. úplně jedno, prostě ja, ty pičo ja. daj si 90 jednotku A mě to bude úplně nakokot. No. Třeba Declan má zajímavý číslo, to víš, co má? Ne. 41, to má jako málo kdo, no. Hej no, jako to je asi správné, zrobit nějakého čísla legendárně, asi lepší, mm -hmm. Jak, nevím, no. Já mám hmm? těch nových Ronaldíňou, Ronaldov, Zidanou, jen kvůli čísla, už asi dost. No. Mm, já mám čísla rád, takže. Já vůbec. Já jo, tak pojďme dál. Real Madrid. I... To je tvoje, pojď I... české, I... já jsem Iruájo. Iruájo. jo, Tak počkej. Jsi to takhle rozbalil na mě po hodině, to bude odevřít? To je druhá téma, ty vole. To není druhá. To no je, je číslo čísta. dva. Aha, OK. Jakože Real bude to z druhé, jo? <laughs> Zábar jsou. Uh, prezident Francie pozval Karima Benzemu i Zidana na finále mistrovství světa. Benzema odmítl, podle, protože podle zákulisních informací jeho vztah s realizačním týmem není nejlepší. Uh, Zidan pozvání taktéž odmítl. Ty vole, to je vole, že Benzema nemá dobrý Vztah s realizačním týmem? Hm, divný. To jsem nikdy neslyšel, ty vole. Ty jo? Tak... nebyl dlhé roky v repre. <laughs> Víme jak No jasně no, ale jakože... Teraz to tam vzali, tak proč by... Právě nemajli? a... No prá, právě proto, víš, že by ho nevzali, tak to chápu, ale jakože... Teď po tom, co ho jako vzali, tak no to je, to mi přijde divný. Možno iba nemá rád Macrona, no. Či to je prezident no. Francie. Je to Macron? Ufám, že jsem jo. Či to je premiér? Myslím. Já už ani nevím, je to jedno. Já myslím, že je pre... je... je prezident, kámo. Že Mbappé vždycky říkal o tom, že mu volal prezident, že jo, ne premiér. Asi jo. Takže já, já to znám politiku díky Mbappému. Jo, Macron je prezident. No tak možno nebyl jeho volič. Nevím. Mhm. Nevím. Když to skočil pre kariéru, to je asi výraznější zpráva. Jo, skončil, ale to asi jako dává smysl. Jo, to jsme asi I skrz zranění a tak, tak prostě je to rozumný, aby se soustředil na klubový fotbal. Jo, už je to dědek prostě. Hmm. A škoda pro něj, jakože... Teďka otázka, jako vyhrál vlastně mistra světa nebo ne, když nenastoupil ani do minuty, protože v nominaci byl, oni ho nevyřadili z té nominace. Že je tak mistr mi... světa Benzema nebo není teďka? Že tak, v oficiální nominaci, která tam měla 26 hráčů, tak, tak Benzema tak trojka in, jeho goalmans, nevřadili. Tak trojka Goldman těž vyhrává. Ne? A těžně nenastupil. No. Právě, takže Benzema by měl být mistr světa. Protože byl Ako v té Oficiálně by asi mal dostat medailu, já si myslím. No. Jako on možná odmítne, že jo? Lebo to, či, lebo to že... Vlastně Benzema, keby chcel, tak může se na tribůně. No jasně. Že je zraněný. No jasně. Ale, ale bol by tam. Jo, ono nevyřadil prostě, no. Ako teoreticky by mal být, podle mě, Benzema raděný jako majster světa. No, pro mě. Keď už můžeme Aguera radit jako majstra světa, který to vyhrál včera. Aguera? <laughs> tak jsi to neviděl? Co? Však Aguero oslavuje, ty vole, z Argenty do majstra světa, ty vole. No to jsem viděl, že tam oslavoval, no. Ačuť, tak jsem to myslel, vie, že keď Aguera to mohl Jo, <laughs> no, chápu. Tak ty jemu bych se ani nedělal. Ale my jsme, my my jsme kreténí. Proč? Proč my řešíme, že byš jak benzívaně vyhrál město z toho světa? A jo, ty vole. <laughs> tak to jsme kryplové, to mě vůbec nedošlo, že jo. <laughs> <laughs> ty, Pičo, tak dobrý fuck up tak tohle už nepřekonáme, kámo. A já ti, ještě já ti ještě, rozprávám, že ty vole, že keď mohlo Aguero vyhrát, víš? Jo. A potom, a potom ty byl zmyšlen, ty vole, jak mohl vyhrát Aguero a Benzema, víš? A jo. A mě to vůbec nerošlo, že jo? Ale vůbec. A nevne? Ty pičo. To vystříhneme, to vystříhneme. Ne? ne, nech to tam, vole, nestříhne nic. Bude prdel aspoň, ty vole. No. Nikto, ale, nikto, že si tam teda spíšu, Jo, já jsem si říkal, že čorý ještě, a víš, ty vole, každý byl ticho mm. do píče. Ale nikdo to nenapsal tam, vole. Jo, nikdo je napsal. Ty píče, no do crdele. Hodně dobrý. No a... Ty píče. No. Jo, ale kdo je mistr Svě... svět? Mistr světá, tak dubalu, dubalu asi nebudem řešit, nebo budem mistr světa, nic? Ne, nic. Toho necháme na, na MS, Alebo na MS Podcast. Ale na MS Podcast. Okej. Okay. Ty piče Já... my řešíme, či Benzema má majstra sveta. Ty si Ale už nekakotí. No, má aspoň stříbrnou medaili Benzema. Ale oba jsme si to išli, víš, to je v tom v piči, že prostě. A vstoky prostě, jsem si to neviem. Já taky ne, no. Kurá. Ale můžeme řešit, či dostal striebornú medailu. No, tu dostal. Nebo takhle no. oni asi, asi odmít, co bude dělat ze stříbrnou medailí, že jo, ale jakože... Ale oficiálně, kdyby si oni zažádal, tak by jí měl dostat. Hmm. Já jsem z toho úplně teraz rozhoděný. <laughs> hmm, to chápu. A jdem dál. Luka Modrič o no, konci Ospravedlňujeme se všetkým vypíchovačům. Ne, asi. si zapíchejte, ujďte v klidu. Jo. Luka Modrič o konci v repre. Pravděpodobně to bylo moje poslední mistrovství světa, i když, kdo ví, chci hrát další ročník Ligy Národů a poté se uvidí. No, Modrič na další mistrovství světa, já bych si to přál. Něsta, něsta to. Ale já bych si to přál, stejně jako Messiho, tak i Luka Modrič. Ano. Já jsem, já, já jsem fanouškem takhle jako... Že... Hlavně, že když je ke, Dani Alves, tak ty piču, co tam by je Dani Alves zrobil, maskota. Ale jo, já Ale si te... tam Luku prajem. Ale kámo, tak vole, Luka Modrič je momentálně pořád top hráč. Kámo, Dani Alves se dostal kámo, do týmu, týmu světa v momentě, když nehrál ani jeden zápas. Se tam dostal za to, že, za to, že podepsal v Barceloně. A neodehrál za ní v tu dobu ani jeden zápas. A za to se dostal do týmu roku. Když tam hrál někde, ty vole, v Brazílii si kopal uh, za barákem. Takže Modrič momentálně hraje za Real. Proč by jakoby, tam nemohl hrát i za tři roky? A robit má Ale ne, jakože, a tak co když bude furt jako v dobrém týmu? Neříkám, že v reálu. Nemerím <laughs> tomu. No, já taky moc ne, ale přál bych si to. Dobré. Uh, Achraf sní o návratu do Real Madrid. Není mnoho větších madridistů než on. Dokonce by přijal i snížení platu, aby se vrátil do Real Madrid. Říkají zdroje blízkého Hakimiho okolí. <laughs> to, je, <skvělej laughs> to je, zdroj. je nejlepší zdroj. Říkají zdroje blízkého Hakimiho okolí. To je bomba. jo, Hakimi do Realu by bylo boží, ale Paříž ho prostě nepustí. Že jo? Takže to, tak, je že to vraveli už tedy, že vlastně Hakimi ani nemá odcházet. Ne, ale určitě ne. Nakonec se to udělalo. A, ale podle mě, jako tak to povím, mě vylučil by som nikdy asi návrat teda uh, Hakimiho do reálu, Přiznám se. Ne, ale ne ne ne, kam tam určitě vrátí do, jednou do reálu. Já jsem 100% přesvědčený, že on bude já si hrát těž, reálu. myslím. Já si těž, určitě. Myslím, áno. Určitě, ale ale bude to prostě rok před koncem smlouvy v Paříži. Že Paříž ho prostě nepustí. A zvlášť do Realu. No. O, no, právě, oni ho prostě nepustí, to by musel po konci smlouvy. Jo, mm -hmm. no. no. Na, na no, a... ho asi reál nemá spätný odkup, lebo Hakimi hral rok v Interi Miláno. Čiže ak, ak, by aj mal Real nejaký spätný odkup, tak určite by sa to tým novým kontraktom teda už vynulovalo, lebo reál mohol mať maximálny spätný odkup od Interu, ani od PSG. Jo. Lebo tak píšu teda chlapci v skupině, že či nemá náhodou spätný odkup, určite nemá, pretože ne, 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 ak, ne, aj, ne, ak, aj, mal, tak padol tým, ak, vlastne keď Hakimi prestupoval do PSG. Jo. Yes, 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 yes. No a Cristiano Ronaldo by se rád vrátil do Realu Madrid. A to je za minimální mm -hmm. plat. To jsou sp, uh, zprávy od Goal Italia. Goal.com Italia. Tak to, že by se Ronaldo asi rád vrátil do Realu Madrid dává zmysel. To je hodně dobrý, no. Ale ak, pri, jak to? Asi nestane se to. To se asi zhodněme. Mm, je to hodně málo pravděpodobný. Ale přijal by si to ty jako fanoušik Ronalda? A vtěl se do fanúšika Realu Madrid? Prijal by si si návrat Ronalda do klubu? Lebo rieši sa vždycky Messi do Barcelony späť. Mm -hmm. Tak poďme aj týmto štýlom, pretože toto je tiež, dá sa povedať, že nejaká možnosť a v nejakom vesmíre aj mm. jako pravděpodobná. pravdepodobná. Chcel by si Ronalda späť v Realu Madrid? bylo by to správne pro Real Madrid? A bylo by to správne pre Ronaldo? pro Ronalda? Pro Ronalda To je těžký. Jako já bych rád řekl, že pro Ronalda asi jo. Tak a šancu asi málo. no. Jo, právě, jako šanci hrát by určitě měl, ale trošku se bojím, aby se tam chytl. Na druhou stranu tenhle Real s tím vinem a, a už tam jako si dokážu vytvořit ty šance, že mi tam mohl být produktivní. Pff. Z pohledu Ronalda jo, z pohledu Realu ne. Mm -hmm. protože prostě tam máš Benzemu a... a už nebudeš hrát na dva bude hrát jenom a, jeden, z nich. Jo, bude jeden z nich otázka je Benzema a jeho zdravotný stav aktuální no jasně a hele takhle otázka je prostě Ronaldova ego to je pro mě větší otázka než zdravý Benzemy jakože pokud by Ronaldo přijal tu variantu že už není hvězda a točil by se s Benzemou s tím že by, ben... prostě, ten, kdo by dáv... ten kdo by dával víc gólů, tak by hrál ale jakoby, dejme tomu, že by se točili s tím, že Benzema by začínal jako jednička, tak v ten moment by mi to dávalo smysl, ale upřímně si myslím, že to prostě není reálný, že, jo? že, Ronaldovo ego nám ukazuje v United, ukazoval nám to na mistrovství světa, on se nespokojí s ničím takovým, takže já osobně z pohledu Realu bych ho nebral. Z pohledu hlavně... Ronalda bych to asi zkusil. A hlavně hráči, alebo legendy Realu, Nedohrávajú kariéru v Reále. A Ronaldo, že by tak si přišel dohrát kariéru do Reálu, víš to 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 to, to, to se asi nikdy nestalo, že by si nějaká legenda přišla, se vrátila do Reálu a dohrala si kariéru v Reále. Len tak se vrátím tam, kde jsem byl najlepší. To se v Reále no, nikdy nestalo. Byl no, odišel dohrát kariéru do Šálke. Casillas dohrál, Casillas v Porte, Ramos jo dohrává v PSG. Uh, Najdeme ještě někoho, hej, je, určitě Nenapadně mm. mi teraz už nikto, ale Marcelo dohrává kariéru v Olympii jako se. Jo, ale tak to jsou prostě... víš, že Marcelo měl skončit a dohrál by kariéru v Realu, ale to je prostě jeho blbost, že už to neviděl. Jo, jasné, no. ale že ani ty hráči prostě nikdy se nevrátili do si kariéru do Realu. Ne jako v ra... no to ne no, to ne no. Jako Reál tom... kupuje nejlepších, Ronaldo aktuálně mm. nejlepší je. Je to tak no. Jako takhle, jako Fanoušek Ronalda bych si to hodně přál. Jo, bylo by to jako krásné fanušek... kámo. Prostě taká mm. srdcová záležitost, to máš to jistě jak s Messi, Že pověš, mm. OK, tak Barca, Messi asi už nie, ale teraz by to možno dávalo větší smysl potom, jako hrá v této sezóně samozřejmě, ale vždycky to je také, že súboj srdce versus rozum. A mm. tu je to. V případě Messiho by to možno aj z rozumové stránky, že dávalo smysl, lebo ty výkony má, Ronaldo aktuálně výkony nemá, že tuto je věc iba o také ty nostalgie, Jakoby o tom, o najed... No, no, já bych to tak úplně jako neřek, nebo jako já souhlasím s tím, že jeden výkony má, druhý ne, to je jako, to je bez diskuze, akorát, že Ronaldovi jako nepotřebuješ přizpůsobovat ten systém a měnit ho. Ty prostě jen víš, že dáš ho za benzemu a jasně, Benzema je lepší v kombinaci, OK, ale u toho Messiho, on hraje to pravý křídlo, ty tam ty prostě potřebuješ změnit celý ten systém, takže v tom je to za mě trošku jako rozdíl, ale samozřejmě momentálním Messiho výkonu to prostě přizpůsobíš, tak to je. Já tak. Pro, pro, problém je, že až skončí, nebo až přestane hrát dobře Messi, tak ty ho nemáš šanci nahradit jiným hráčem, to prostě nejde. Ale Ronaldo dokáže nahradit jiným hráčem, protože potřebuješ někoho, kdo bude dávat hodně gólů. Mm -hmm. Jo no, ale suma suma v aktuálnej situaci je to věc o srdíčku jako o nějakom rozume. Určitě, určitě, to no, jednoznačně, je to o tom, je to o, o, o srdíčku, o nějakém doufání toho, že... Sa Ronaldo chytí opět. Jo. A vůbec by se nemusel a otázna by ostala potom vlastně jeho ta... Uh... ako, dobré, on tu stopu už v Real Madrid jakože zanechal. Ale nezničil by si trošku aj ten obraz v tom Real Madrid. OK, on bude asi najlepší v historii. ale predsa len tam skončil ako král v Real Madrid. Mm -hmm. A teda se vrátí a ty vole, vylet si tu stopu ti ješ trošku, tak jakože pošpinil hlavě tým no, Vílej, ty bylo No to úplně dojebal, jako. Uh... Ale to dojebal tím rozhovorem, kámo, kdyby i hrá už dohrál sezonu, jak je to v pohodě. Takže je to v pohodě. Já si, no, já si myslím, že ne, kámo. Já myslím, si myslím, že, že, ne? že ne. Nebo takhle on s to může skurvit, ale tím, že on, on bude blbec. Ale nemyslím si, že výkonnostně. Ale těma gestama a nějakýma rozhovorama a tím, že bude dělat problémy, tak tím s to může dojebat. No. Hmm. No, ako, určitě je to hrozba. Hmm. Určitě by to já, bylo určitě. já, Já nevím, já jako trenér bych ho upřímně nechtěl. Potom, jakože, já prostě miluju Ronalda, ale říkám to čistě pragmaticky. Potom, co jsem viděl, co, že, co se dělo na, mis, na mistrovství Seta, nebo ještě jednak v tom Manchesteru, ale ještě bych si řekl, ty vole možná, OK. Že třeba, třeba ho tam neměli rádi, nebo víš, něco se tam třeba fakt nekecal v tom rozhodu, víš, a tak. Ale přijde mistrovství Sita, on se tam a, dohaduje, protože jde střídat v 60. minutě. Mm -hmm. To prostě není v pohodě. On Jeho ego není v pohodě. A, a nezměníš se teďka za ten měsíc. Ano, asi se shodíme, že teda návrat do Realu Madrid je možností. Alebo je, ale není takovou, kterou bychom schvalovali. Jo, z... asi jako že reálu. Asi spíš, ne, no. hm. Z pohledu asi, asi teda Máme tu je Barcelonu, v souvislosti s ňou se rozpráva, tak dám do jednej odrážky, o záujme Barcelony, o taký celkom objav Maroka, uh, Azdino Onauhy. hovorí se, že teda mal by tam byť záujem Barcelony, je to hráč Anže. V souvislosti s Barcelonou se hovorí aj o odchode Kessiho, který teda zatiaľ nejako nežiari a hovorí se sa, samozrejme, aj o tom, že aká bude budoucnost Depaja, kterému končí kontrakt a že vlastně Depay odmietol odísť aj napriek tomu, že mu Šavi povedal, že teda nebude hrávat. No. takže o týchto troch hráčů teda hlavně bude riešiť. Ten onauhy to je za mňa že odohral dobré majstrova světa, tak automaticky má o něho záujem Barcelona, tam mm -hmm. jinému by bych sem to asi nepripisoval. Ale vypadal tam fakt hodně dobře. Fotbalový. Vypadal vý... dobře, jo, určitě ano. Fotbalové určitě výbor. Mě, mě, třeba zaujal možná více, jak ten Amrabat. Ale tak za mě ne. Tak Amrabat, jako, určitě Amrabat. Ne, jako Amra, Amrabat hrál samozřejmě výborně, ale mě. Uh, Takže ten potý... Ona byl úplně, že no name hráč. No a hlavně fakt fotbalový, jako on je fakt technicky na tom brutálně, jako no. Že ten Amrabat je víc takový dříč a ten uh, je... Víc takový technický fotbalový, No, vě větší fotbalista prostě, no. Mm. Ale nějaké Takže... v souvislosti s Barcelonou dáváš tomu nějakou váhu? Ale ne, to je úplně třeba mimo, Treba si počkat, no. treba si počkat. Jo, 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 tam hraje prostě někde ve Francii, tak buď ať se posune v rámci Francie, nebo ať jde do nějaký jiný ligy, nějakého kvalitnějšího týmu, ale určitě ne do Barcelony, to vůbec nemá co dělat tam. <coughs> jo, no, to ještě. To je, to ne. A to je asi čas. Uh, Frank, jestli... Uh, budoucnost jeho, jako to řekl hodnotíš. Prvý půl rok teda v Bar se moc toho neukázal a ani jsme ho vlastně nemali možnost až tolkově vidět. Hmm. Jako já typo... si furt říkám, co on tam bude dělat, protože on je typologicky sice úplně jiný, jak všichni ostatní, ale evidentně ho ani nechtějí využívat, že jo. Jakože on prostě fotbalově na to nemá, že jo. Nebo technicky na to nemá. To tak tak technicky, je? Na, technicky na Barsu nemá. To ne oni evidentně asi ani nevím, jako je, nevím vlastně, jaký byl plán, jestli plán byl zkusit ho na šestce, nebo... Ty vole, kesi, ani nevím. na šestke, ty píč, No ale víš, nevím. jako, že vlastně ani nevím, jaký jako byl ten plán jako s tím kesím, jestli jako nevěděli, podeme že... Jako... plán byl taky zobrať hráča, který je možná typologicky jiný a má kvalitu a je zdarma. To byl plně celý plán. Jo, ale oni ve finále na tom stejně vydělají, protože i kdyby ho měli prodat, ať už v lednu nebo v létě, tak dostanou za něj prostě, nevím, 30 mega třeba. Jo, Kesi, mu... není no zlý hráč. Právě, ale tak teďka se mu nedaří, že za ní asi nedostanou úplně pade, ale jako za 30 to pohlejme, střelí, 35 a 30 je úplně reálnej. No jasné, no jasné, to je určitě ano, len prostě... Hmm. Tam asi byla taká, že tyhle, bude to taky nějaký rakitič, ale něco také. No jasně, jako... no. Hm. Něčo, něčo, také, no, len zase šávy, když si to bude chcet ťukat s Pedrím, s Gavím, stradě středě, podá, s De na šestké... Tak co hmm. tam ten ke chce robit, no? No právě, to tam víš přijde a on tam, když vystřídá jednoho z nich, tak tam bude běhat tak blbec a nebude vědět, co má dělat. No on dá ti prostě nějakou energii, fyzickou silu, hmm. něco, no, ale... Jakože specifický hráč, jakože do nějakých zápasů, ale ty vole, když chceš budovat nějaký systém a nějaký, nějakou, nějakou takou tu filozofii, nebo jak to povedat, nějaký herný prejav, hmm tak buď to budeš dohodobo stávat na Kesim, alebo nie. Jo. A ak nie, je tak, tím tým pádom Kesim je iba hráč do niektorých zápasov, že príde s niečím iným, s niečím novým, ale v dlouhodobém horizonte s tým Kesim vlastne sa ani rátať nebude. Že fakt Kesim bude do pár zápasov, do pár striedaní, ale suma sumárov my ideme cestou doľava, hráme technický futbal a Kesim ide úplne že doprava. No, nikdy mm -hmm. sa nestretne to, hej, takže... Já, já osobně nevidím toho, budoucnost Kassie v Barceloně, abych to povedal. Hm. Hmm, já já taky ne. Já taky ne, no. To, to, to se to se, se, to se, se to prostě Ale ale myslím Kessy, si, že on hrát. jako právě, právě, ale myslím si, že on když někam půjde, takže se nestratí jako Kassie. Já, já si myslím, že určitě nejší takom půle. Jo, totál, přesně, no, třeba. A Kassie, nezaudem na to, on je i líder celkom. Mm -hmm, on tam dělal kapitána v Ale jako pedal, Pavlis, Dospurs, ty vole, Dospurs, ale zase už jakože Hojbírk, Bilisum a Kesí, <laughs> ještě s tím Bentancurom, ne, to už je jazda, no. To, to už ne ale... ne, ale... ten Liverpool by byl super, jako, jakože myslím si, že pro Liverpool výborný fotbalista. Jo, prostě oni potřebují někoho takého, hmm. že ale vravím, ta cesta Barcelona, je to je to, rozdílné, jakože oni si ho mohou podržat a držet si ho, uh, jak se pově, že jako nějaký plán B, ale otázka, do dokedy on bude si být tým hráčem, že já jsem nějaký plán B a podobně, no. Právě. že to nebude bavit vždycky v Barcelonie, ok, jsem v Barcelonie. Přesně, no, to je takový to, že seš tam jako rok. Dva, zkusíš a... možná ještě ten druhý a možná potom... Možná dva a pak prostě však tak půjdeš, no. Lebo a využívali celkom ten Valverde v systém a podobně. Že těžně se Však Rakitič hrál ranec, kámo, No, jako ranec. no jasné. To jak no nekec... prostě hráč základní sestavy, jako. Jo, len když šávy chce jít úplně jinou cestou, že šťuka hmm. si to a posouvat si to a hrát to jako v Katare, tak <laughs> asi ne, no, s tím ke si. Fakt, to je taká možnost na dva roky a dovidenia. predať. Hmm. Já souhlasím s tím. Hmm. Přichází Lajmer do Bayernu. Jo. Tu to by hlavně... Jele... No, Riešili. Ale já bych to podělal iba tým štýlom, že teda jak přijde to je ta šestka, jako se hovorí, ta naša, uh, jak se volá, jak mi to nazvali, už jsem zavudal opět ty ženské jména. Uh, uh, ta kvalitná no, šestka. Te, te, Tereza, Klára a... Svetlana? Je, yes, Svetlana uklízí. A potom přišla nějaká, šestka, <laughs> uklízí ty pičo. No ale, že v souvislosti s Gravenberchom, No. Tak to se už úplně odpíše ten Gravenberg, ne? Co tam bude dělat? Půjde na hostování. A potom? Jako však nekončí, tak... Gorecka nekončí. Ten sabicer ještě, no. Ty vole, nevím, no, jakože já si ostane, nemyslím, vole... že by ho pustili, ale víš, je to takový, že i kdyby měl prostě rok nebo rok a půl někde hostovat, tak víš, jak to fotbal, za rok a půl se ti změní hrozně moc věcí. Jo, určitě ano. Víš, takže jako jiný trenér, ten ho třeba zbyt. bude preferovat, víš, tak věcí je prostě hrozně moc, co se tam může změnit. Jasné, ale rozebrali jsme my... to, že Gravenberg je, já jsem čekal, že bude teda robit trojku, hovoril jsem, no tak Gorecka se zraní, Gravenberg si zahrá, nakonec on robí vlastně čtvorku za sabicerom. a suma sumárov ještě může přijít s on může být úplně na odstrel. No jasně, no. Takže totálně, hovorit o tom, že on vlastně ještě může Aj keby, že jako se mění formácia, tak on ještě na té pozici toho třetího záložníka, když hráme 4-3, dajme tomu v Bayerně. On hmm. ještě za ty musí, ale za všetkými tymi desítkami, které tam jsou. No jasně. Že s Lajmerom já úplně nevidím jeho pozici vůbec v Bayerně. Míchovi. Já to také ne, ale já si... Limerom, já si... Goreckom, a Kimichom. Jo, ale já si myslím, že by šel hostovat a prostě za rok a půl se uvidí. Hmm. Nic moc. Ne... No, jako jasně, není to ideální vyhlídka samozřejmě pro něj. Mm. No. No máme Takže... tu posledné rýchle zprávy z premiéry, které by se mohli. To je fakt, to jsou věci o... Mhm, mm Tak kdež to je tvoje slovenský? Uh, jsem teda podpísal nového stopéra zo São Paula, uh, Luizia. Uh, když tam se na premiéry známe jméno, Taky, úplně no. Uvidíme. Já ja pozem si aspoň profil na transfer Marketě. Že čo to je zač? Transfermarket transfer mi ho ani nenašel. Ha, hodně dobrý. ale tady to potvrdili na svém webe. Ne, ne, já jsem to taky někde viděl, no. Ale to je jedno, asi ho stejně neznám, asi můžeme jít dál. Nějaký prostě mladý páně? Brazilec, no, uvidíme. Ale je on jestli mám v prvním, či je mladý, alebo nie je mladý. Je mu 20. Jo, tak je, to jo 20, tak je, to mladý. Jo, tak je to mladý. 20 roční stoper. OK, je to mladý. Uh, fan bych se také spájený s odchodem z Manchester United, ale očekává se, že bude nadělat hrať Premier League, okrem, okrem, materského Crystal Palace, se a anglického obránce zaujíma i West Ham. Co by hmm. bylo těba teba fan bych se West Ham? Uh, nevím, co by tam jako mělo dělat. Jakože hrát, ne? Však ve moc zájem hrát fotbal. Ty. Nebo na, na, co narážíš jako? No jakože, na jaké pozici by podle těba hrál? No určitě na pravý straně, že jo? Nebo na pravý beka jako. No, kde jinde by hrál jako Fambisaka? <laughs> OK. No a tak kde jinde ty bys ho hrál? Já neříkám, že by hrál v základu, ale jako na jaký jiný místo bys ho dával. No, no jde na pravého beka, ale nevím, já si tak očekávám, že v tom West Hamu že od pravého beka, že aspoň do toho vie kopnout ten hráč, podobně jako Cresswell. No dobrý, kámo, ale co ufala, jaký učený Cresswell? No, no jasné, že ne, dobré, na pravé straně na hra například Carer, dobré, ale je to aspoň hráč, který dokáže zahrát v úvodzovkách toho pravého stopéra. by se také pozične úplně ztratený na pravého stopéra. Hmm. Jo, jako je, neříkám, že bych ho z pozice West Hamu bral, ale Jako, jako o... já bych se například, já si ho West Hamu jakože, jako dobré, jako... defenzivně dozadu fajn, ale ty... Mm. Já to furt beru tak, že prostě vezmem primárně brání a, a to bránění jakože tomu jde. Jako jo, ale Crystal Palace si OK. Chceme je mať čtyroch vzadu a nech tam behá ten zahá s tými ďalšími hráčmi, ktorí tam teraz sú. Mm -hmm. Ale v tom West nevím. neviem, West často prepínal aj do hry na troch stopérov. S a tak tam samozřejmě je Fambisaka k ničemu na 300. Tam, pary, tam ten Kerr dává smysl na tom pravom stoperovi Fan na wingbackovi, no Ježíš Mária na pravom stoperovi, jako vravím, že úplně ne, jakože fakt jediné dát to na 4 obránců, povím si OK, Fambisaka pravý obránca, a že uteká před ním Bowen alebo někdo, ale... Nevím, já jsem čekal aspoň nějakou kopacu techniku, že ty vole centrujeme lopty na Antony alebo na Skamaku alebo něco, no. Můj názor aspoň, no. Jo, um, souhlasím, to... já, ja, ja bych ho tam jako taky nevzal, ale jako... čtyřčlenná obrana, pravý back, fan by se nic jiného hrát nemůže. Mhm. Mm já jsem to právě byl v tom souvislosti, že kdyby se teda chtěli prepnout na těch troch stoperů, že kde by ho využili. No. Že no, nikde no, nevyužitelný, lebo už když bereš nějakého defenzivního obráncu, že do West Hamu, tak aspoň čaká, že toho pravého stopera ti vyzare, jak ten Kerrera například, víš? No jasně no. Hm, nevím no. Crystal je Kere... varianta asi. Jo určitě i, i pro něj no. Hmm. Zaha Zá, se tam taky vrátil a mu, takže why not. Coutinho opušťá Aston Villu z jánového přestupového období, Uh, informovali o tom španielské médiá, keďže Unai Emery, ktorý prezval Birminghamský tým na prelome oktobra a novembra, považuje jeho služby za nepotrebné. Údajně uh, by Coutinho mohol zameriť do Corinthians, ale rokovania budú ťažké, pretože brazilský klub nemá finančné prostriedky na trvalý prestup, základ Aston Villa nie je s prípadným hostovaním. Čo s Coutinho? Kam, kamo, za kolik ho koupili vlastne? 25? No to není tak hrozný, no. A tak plát bude no, ako... celkom fajn právě, to se ho zase nezbaví, že jo. Hm. Ale on může si odjít, no. no jasně, jako možná jo, no. Jo, pro Barsu, no, super biznis nevím, vole, koupili ho za 140, prodali za 25. To zase taky super business není. Musím představit i lepší biznisy. Jo, jo. Já <laughs> si. No a... Pff. <půh> Konec ne, to ne, jakože já si myslím, že právě půjde do té Brazílie, mm. ale v Evropě si nemyslím, kam, jako když se neprosedíš v Astonville, tak co chceš dělat. Už si dohrál, už si dohrál. To už, to už, zpátky do té Brazílie, tam bude mít klid, bude tam za hvězdu, mm. on v fotbalově na tom podle mě není špatný. To ne. A měl svoje momenty i v té Astonville, ale prostě nebyl konzistentní, no, té to byl největší problém. Takže tak, no. Jop, a tím se dostáváme. To jsme rozobrali. Jop. máme vsi, Respektive je tu ještě, že Liverpool a to nem řeší a Amrabáta. Čo asi dává. Mm. Ty to ten nem nevím, či dává smysl. Ne, to ten za mě píčovina, oni nepotřebují středního záložníka, ale. Ach, toto mám, uh... sorry. Už to mám. No? Co? ale, nič, ale jako přeskočil. Jo, ale Liverpool jakože určitě, jo. Mega tak Liverpool to, dává asi no. no. hmm. Otázka, jak jsme řešili minule, že či teda na tu šestku, alebo osmičku. Hmm. No ale... jako za mě jako na šestku je to nesmysl, tam je prostě Fabinho, co by tam dělal, že jo. No právě, to jsem, to jsem právě chtěl povedať. Ale to jsme řešili už minule, no, abych se do toho nevracel. Mm -hmm. to jsme řešili minule. No a tam se rěší potom ještě je ten Arsenal, který jsem preskočil. Arsenal údajně stanovil finanční plán na další zimné přestupové období. Celková suma se očekává výšky 120 milionů eur. Ťažko odhadnout, či tento rozpočet bude stačit na přestupy, které, které má Londýnský klub v hledáčiku. Vrátane Vlahoviča z Juventusu, Milinkoviča Saviča a Michaila Mudrika zo Šachtaru Doneck. Neočakáva se, že stanovené stanovená finanční prostředky budou stačit na jedno z týchto mien. Hm? Hmm. Jako jsem zvědavý, jestli je přivede ty vole arzenál někoho takového, tak to bude hodně ústý, no. Ako ten Mudrick je asi reálný, to se shodněme. To je prostě jo, Kámo, ale dát hráče ze Šachtaru tolik, ty pičo, bych byl navíc na chudáka. Tak bychom dali za Freda 60 milionů, těž? No ty pičo, tak to, si bych, jak to vypadá. Kdo to přišel, kdo kto přišel do Šachtaru do Premier League. No ten, že jo, uh, Fernandinho. Ten... Fernandinho. Teď Fred měl být druhý Fernandinho, že jo? Jo, no. Fred měl být náš Fernandinho. Ale není, je to náš Fred. Měl jsem pozdravil tvoje video, jak si rozprával o Fredovi, když přišel do United. Jo, to jsi mi posílal, myslím, že jsem byl rád, nebo je Jo? ne? Jo. No jo, však kurva, přišel záložník za šeré, ty vole, Který měl být kreativní tak si řekneš tak. Jo, ty jsi právě vole. rozprával, že, ty, že možná na to ofenzivného ještě asi možno aj. No, no protože on hrál v šaktaru, to, on hrál desítku v šaktaru, ty vole. No jo. To je naprostá šílenost, že jo. A nakonec se no, ukázalo, že kluk prostě umí běhat. Ty pičo, Ramirez, no. viděl, že bereme Ramirese. A, a ne Fernandína, ty vole. <laughs> a tak to vychází vždycky z toho, že toho hráče nepoznáš, iba si prečítáš. Oni ho vždycky nahypují, že je alebo čo. A suma, a potom, když ho uvidíš live, alebo real, tak zjistíš, že je to jiné, no. to kurva je, no jasně. Ty, ale, fakt... ale kámo, jeden hráč, u kterého, fakt jsem byl přesvědčený, že bude brutální. Ani a nebol. jsem se. No. Vlastně dva. Ale jeden úkol jsem byl, jakože, tak to je Naby Kámo, já jsem ho viděl první zápasy v Liverpoolu, já jsem řekl, tak jsme v píči. Jo, toho, tak na že, to, to bylo úplně, že ten pasoval do Liverpoolu neuvěřitelně. Kámo, já jsem si říkal, tak tohle je fotbalový kante. si mm -hmm. kante, co ale umí být kreativní, umí hrát s míčem. Já říkám, mm -hmm. tak taj to typka budu nenávidět. Jo. A ten to jako zničí. Já jsem si to jinak A povedal i jako... pri Lalanovi, keď prestupoval do Liverpoolu, nevím, si pamatáš. Koho? Lalana prestupoval do Liverpoolu těž jako obrovské meno. To jo, ale tak to ne, to ne. To, to jsem si neříkal, ale já potom ještě u druhého, tak byl uh, Pepe do Arsenálu. Jsem ho viděl první zápasy, kam byl naprosto přesvědčený, že ten borec bude výborný, i když se mu nedařilo. Jo, tak to si asi rok a půl ještě rozprával, no? Ne, no, rok a půl asi ne, ale jakože, jakože fakt dlouho, protože. On potom už mu prostě psychicky, jak už se mu nedařilo, jak už byl v píči, že jo. Ale on byl fakt brutální, jakože na tom míče. Já jsem si říkal, tenhle hráč nemůže neuspět. Když jsem viděl Mareze, jak drtí premiér, říkám, tenhle borec nemůže neuspět, to prostě není možný. Ale prostě ta hlava je někdy, někdy silnější, no. Hmm. Jo, určitě ano. Určitě ano. A někdy prostě ty hráči, na ní se je dobré pozera, a člověk si myslí, že z toho něco bude a potom vlastně nie je. Jo kámo, ale hrozně málo se mi jako tohle stane. Víš, že bych řekl, ty píčo, jak toho hráče jsem viděl, je fakt brutální jako prase. Mm -hmm. Tak hrozně málo kdy se mi stane, že by byl fakt flop. Jako že úplný flop, no. No jasně, no. Hm. Mm. Škoda, no. Jinak, jo. Teda proti toto. Slovácku. Pepe. Jo a že hrál, měl je ve skupině, že jo. Mm. A myslím, že gol dával, ne? já taky, já myslím, že ho někdo úplně hypoval po tom gólu. Přitom to hmm. byla taková chyba golmana, že to víš, že to byla prostě jednoduchá střela a on jak ji chytil, tak mu propadla mezi nohama. Ale dal gól. Jo, to dal. Dobře. Máme konec. Yes, děkujeme všem, kdo nás poslouchali tady na YouTuberistovi. My se přesouváme na Herohero.co lomeno fotbal netradičně, a.k.a. nejlepší portál na internetu, o obecně, obecně, Pornhub je až druhý no r takže tak a tam se dějou... Vám se dějou všechny věci. Velko jenom ještě, co tam budeme probírat za témata, kromě toho, že si zahrajeme zápas Francie versus Argentína. Rozsekám tě třeba 14-0 Zambapého. Uh, okrem toho, že má rozseká 14-0 Zambapého, se pozrieme na Messiho útok na zlatou loptu. Mourinho manažerom Portugalska. Premier League je zpět. Co od toho můžeme očekávat? A zatancujeme si spolu s Messi na stole keďže se pozrieme na oslavy na <laughs> Argentinu, aby si to pochopili. No. Jo, takhle. <laughs> ok, tak jo, děkujem všem, kdo tady koukali a doufám, že se k nám taky připojíte na Hero Hero, budeme se tam na vás těšit. Mějte se krásně, užívejte Vánoce, protože no, nepletu se, tohle je poslední podcast před Vánocema. Je to tak? Kokos! Ah, Rouličky, rovničky, kdy pak máte hlad, dejte si něco k tomu, ať jste zase rovničky. OU! Oh.